Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Znělka napověděla, kdo vás dnešním pořadem bude provázet. Pořadem, ve kterém vystoupí náš host, pan doktor Jindřich Reichl. Pane doktore, já vás zdravím. Slyšíme se? Yes, ano, slyšíme. Moc děkuji za pozvání a těším se na dnešní rozhovor. My také děkujeme. Jenom podotknu, že skladbu, kterou jste slyšeli, vybral Martin a posíláme ji Vladimírovi Kapalovi do nemocnice. Leží v Neratovicích a stále bojuje o život. Tak to je pro začátek a vám, milí přátelé, kteří na Vladimíra vzpomínáte, chci říct, že stále je ve stabilizovaném stavu, jezdím za ním, ale zatím se stále ještě neprobudil. Takže prosím o energii, posílejte mu ji, aby se tady z toho stavu dostal a aby se vrátil zase mezi nás. Já vám děkuji. A také vám, pane doktore Reichle, jsem chtěla velice poděkovat za vaše vyjádření k mému dopisu, který jsem posílala. To byl otevřený dopis Soudcovské unie České republiky a také ministru spravedlnosti, panu Blažkovi. Konec konců, kdo jiný by měl ústavu víc hájit než právě zákonodárci. Takže vláda, ale bohužel co si stalo s demokracií, s touhle demokracií, která se ohýbá podle potřeb. No, takže nespravedlivý tak. Proces, kterým jsme si prošli, jak Svobodné rádio, tak všichni tři mušketýři, pan Václavík, pan Skála a Vladimír Kapal, samozřejmě, že se odrazili na jejich zdravotním stavu, protože ono ne všechno je vidět. Tak jenom tedy ode mě velké poděkování za to, jak jste se k tomu vypostavil a vyjádřil se. Děkuju moc. No. Není vůbec zač, já to považoval za svou povinnost, protože samozřejmě bojuju po celé republice. Dnes se mi teda podařilo vyhrát v Olomouci jeden soud na krajském soudě už v odvolačce, za což mám velkou radost, to byla taky snaha kriminalizovat poctivého slušného člověka za jeho výroky, které byly naprosto pravdivý a oprávněný. A musím říct, že dneska ten soud, to byla radost, protože oni to smetli ze stolu, ale úplně jaksi neuvěřitelně razantním způsobem. Ano. Vyjádření, že odvolání je jednoznačně neodpodstatněné, že není absolutně vůbec o čem pochybovat a podobně. Bylo to jaksi velmi, velmi osvěžující, kéž by takových soudů bylo víc. Ale já si dovolím vrátit dvěma poznámkami k tomu, co jste říkala. Zaprvé země, kde politika ovlivňuje právní systém a kde vedení státu využívá prostředky trestně právní represe vůči lidem, kteří šíří oponentní názory, je zemí, která se nemůže nazývat demokracií. V žádném případě ne. A my dnes jsme v takové době, kdy v podstatě si hrajeme na to, jak je Západ neuvěřitelně demokratický, ale ten poslední vývoj, zejména ta akcelerace v posledních letech, kdy už opravdu jaksi demokracie, rovnost před zákonem, svoboda projevu, to už jsou pojmy, které jsou pomalu mrtvé, tak jasně ukazují, že my v podstatě jsme se dostali za ty státy, které často nazýváme autoritářské a totalitní. A myslím, že to začíní Pavla Durova ve Francii, zakladatele Telegramu a v Kontaktě, je prostě dokonalou ukázkou toho, že člověk, který ani v Rusku začen nebyl a vlastně nebyl kriminalizován, tak ve Francii ano. A to myslím, že je zcela krásná ukázka toho, kam jsme se dostali. A to druhá poznámka, ta směřuje k tomu, jak jste vy říkala, že se to trestní řízení podepisuje na zdravotním a psychickém stavu. Víte, já dělám trestní právo přes 20 let a myslím, že je to moje disciplína, řekl bych, že ho opravdu umím, aniž bych chtěl, aby to znělo vychloubačně, ale prostě když něco 20 let děláte, tak většinou už o tom něco víte. A samozřejmě mám mnoho klientů, kteří právě se provinili pouze tím, že buď to sdělili nebo napsali
něco, co se nelíbí tomu současnému režimu. Ti lidé vůbec nečekali, že by mohli být jakýmkoliv způsobem perzekováni, notabene ne nástroji trestního práva. A pro ně je to obrovská psychická zátěž. I když je prostě ujišťujete, že to dobře dopadne a že prostě pro to uděláte maximum, tak těm lidem se těžko spí. Ti lidé prostě přemýšlí o tom, co to bude znamenat. Notabene, já vám dám třeba příklad u pana Šmulíka, kterého jsem zastupoval v Plzni. Minulý týden jsme to vyhráli definitivně zase u odvolačky. Gratulujeme. Děkuju. Tam třeba nastalo to, že jemu sdělili obvinění a přestože to bylo úplný nesmysl, tak já jsem věděl, že to vyhrajeme, protože tam nebylo ani zblo, co by mohlo být, jaksi to bylo úplně offside z hlediska trestního práva. Takhle to, co oni udělají, je to, že oni to, že tu skutečnost, že s ním bylo zahájeno trestní řízení, oznámí jeho zaměstnavateli. A teď si představte, jaká je reakce toho zaměstnavatele. To je prostě ve stylu, ty půjdeš do vězení, no tak to je bezvadný. A teď vy mu říkáte, no ale tam je jenom peněžitý trest. On říká, no ale tam je odnětí svobody až na 3 roky, no tak co ještě zavřou? A tak dále, a tak dále. A samozřejmě ten člověk je třeba ve zkušební lhůtě, no a v tu chvíli mu jednoduše hrozí, že ten zaměstnavatel ho vyhodí. A to, že prostě potom se ukáže, že se nic nestalo, to už prostě jaksi je zaneseno nějakým nánosem prachu času a už prostě se to nikdo téměř nedozví. To samé byl dneska ten můj klient, pan Elner, kterého to se prostě dostalo k trestnímu soudu jenom díky tomu, že si toho příspěvku všimla paní Zuzana Černá z České televize, ta to dala na Twitter, upozornila policii a už to jelo. No a to, že prostě Tomáš Elner je ze Zábřeha, což je poměrně malé město, tak tam ho vyřadili ze všech facebookových skupin, starosta sdílel toho města na Facebooku obrázek přeškrtnutého toho jeho příspěvku, že to je hoax, že to je lež, že to je trestný čin a podobně. No a tyhle ty škody se strašně těžko odčiňují. To znamená, ti lidé už mají šrám jak na své psychice, tak prostě na své pověsti. A já musím říct, že s Vladimírem, když jsem se o tom bavil, tak on to nesl velmi těžce, nesl to jako obrovskou nespravedlnost toho současného režimu a zcela poprávu. A podle mého názoru skutečně jaksi nemůžeme tady úplně spolehlivě uzavřít, co se týče definice příčin toho, proč se mu stalo to, co se mu stalo, ale ten psychický tlak je tak obrovský, že to bez pochyby poznamenává zdravotní stav toho člověka. Myslím si, že v případě Vladimíra, byť je to můj pouze subjektivní názor, tak to trestní stíhání hrálo obrovskou roli a bylo zásadní příčinou toho, že se přihodilo to, co se mu přihodilo. Tímto pardon jenom poslední větou, která je pro mě důležitá. To, co jste vyzvala, tak bych chtěl tady ještě jednou říci, že mu posílám na dálku co nejvíc energie. Myslím na něj, často na něj myslím, protože vlastně jemu se to stalo krátce po tom, co jsme vedli společně rozhovor. Ano. Já jsem byl na dovolené v Chorvatsku a měli jsme fantastický rozhovor o spojování národně konzervativní scény. Já jsem z toho rozhovoru měl obrovský pozitivní pocit a když jsem potom slyšel to, co se mu stalo, tak mě to obrovsky zasáhlo, takže na dálku posílám co nejvíce energie. Já jsem ten pořád slyšela, byli jste skvělí skutečně, tak Vladimír je profík a po všech stránkách vzdělaný novinář. Já jsem jenom chtěla říct, že tady se zaprvé Vladimír chartista, signatář charty. Takže už jenom to je paradox, že tady ta společnost, která byla postavená po 89. roce, vzpomínám si, jak Vladimír vyprávěl, jak mrznul na Letný. Prostě ty lidi tam riskovali své zdraví a tady ty padouši, kteří buď to nebyli ještě na světě, nebo prostě byli někde v klídečku, vůbec je to nezajímalo, tak takhle se odvděčuju jenom proto, aby si pan soudce Hübner v našem případě, aby si udělala čárku a měl nějaký kariérní postup, protože asi jinak to ten nezvládá. A další... Já musím říct jenom jednu větu k tomu. To je prostě ten paradox té dnešní doby je, že chartisti zase znovu jsou kriminalizováni a antichartisti znovu jsou v čele a znovu podepisují tady dopisy na podporu vrchního cenzora Otakara Foltýna, jak dopis Pragováků. Prostě
My jsme se okruhem vrátili do úplně stejné doby, ve které jsme byli, do doby, která nemá s demokracií a se svobodou projevu vůbec nic společného. Naprosto přesně jste to řekl. Podívejme se, jak demonstrovali nebo stávkovali chartisté před úřadem vlády. To byl pan Bok a ještě ten jeden. A dosáhli toho, že vláda se zřekla toho, že se přihlásila k principům charty. Takže je to opravdu paradoxní. A další věc, se vrátím k tomu, co jste říkal, a sice, že tady ta společnost nectí presumpci neviny. Já bych jenom k tomu dodal jednu věc, je teda paradoxní, že chartista Vladimír Kapal bojoval za to, aby soudce Hübner, samosoudce Tomáš Hübner, mohl cestovat a svobodně případně podnikat a dělat ty svobodné aktivity, za které prostě on bojoval, a tohohle člověka on potom odsoudí, a je to takovým způsobem, že vlastně tam ještě řekne, že de facto, že bohužel, škoda, že tam nebylo nějaké prostě nedbalostní jednání, že by vlastně chtěl, aby ten dotyčnej šel si natvrdo sednout. A to je docela teda, ale k tomu se dostaneme v těch záznamech. No, teď původní návrh na trest byl 8 měsíců na 5 let. Ano, to tam to ještě. To jako zacházeli s těmi obviněnými, teda v uvozovkách obviněnými, prostě s těmito hrdiny zacházeli, jak kdyby to byli těžcí zločinci. Já se k tomu ještě potom vyjádřím právně, až si pustíme ty ukázky. Dobře. Nicméně prostě ta skutečnost v současné době je naprosto jednoznačná. Já vám teď a tady říkám, že kdyby někdo vedl debatu o tom, jestli Spojené státy spáchaly masakr v Abu Ghraib v Iráku, tak nikdo nebude mít problém s ním. Kdyby se vedla debata, kde by se spochybňovalo, jestli Spojené státy mučili na Guantanamu svědky, tak s tím nikdo nebude mít problém. Dokonce jsem přesvědčen, že kdyby se vedla debata v rádiu o nějakých nacistických zločinech, kde by se prostě ti lidé bavili, že možná to nebyli ani nacisté, ale že to byli Rusové, tak jim ještě současný režim zatleská. Ano, určitě. Jsme prostě bohužel se nám jaksi otočil tady kompas, prohodili se nám světové strany. Najednou ta nesvoboda přichází ze západu, nikoli z východu. A řada lidí to prostě nezaregistrovala. Řada lidí zůstala zaseklá, přestože opravdu ty hemisféry se otočily obráceně, tak řada lidí je stále zaseklá v tom, že to zlé je to Rusko a prostě ten západ je ten hodný a ten demokratický. Ale když se podíváte na to, co se v současné době děje, já už jsem zmiňoval toho Durova, to, jak se vyhrožuje Elonu Muskovi v současné době. Včera zase článek, že peníze na koupení Twitteru vzal Musk z Ruska. On pořídil ty peníze asi od 70 fondů. Každý ten fond má 100 zaměstnanců a dva zaměstnanci jednoho toho fondu jsou z Ruska a prostě oni z toho udělají to stačí. Peníze z Ruska. To je něco naprosto šíleného a vidíme to opravdu dnes a denně. No a dnes novinka, Mark Zuckerberg přiznal v kongresu, že byl tlačen Joe Bidenem k tomu, aby Facebook cenzuroval informace ohledně covidu. Tak to je prostě přiznání státem řízené cenzury. Co víc ještě chceme? A také informace ohledně laptopu jeho syna. Ano, to se také nehodilo, to bylo vlastně v době prezidentského klání. Takže zcela jasné ovlivňování. No, tam ještě k tomuhle možná jedna věc, k tomu synovi, to je taková věc, kterou možná lidé neznají, protože tady u nás téměř médií neproběhla, ale já tyhle věci hodně sleduju. Tam je zajímavá jedna záležitost. Já jsem vlastně vždycky říkám, že Ukrajina je loutkovým režimem, loutkovým státem pod vedením Spojených států amerických. A když mě žádali tedy o nějaký důkaz, ať to tvrzení podpořím, tak já jsem uváděl jeden příklad, kdy Hunter Biden, syn Joea Bidena, v době, kdy ještě Joe Biden ani nebyl prezidentem, tak byl zapleten do skandálu kolem společnosti Burisma. Ano. Burisma byla společnost velmi skorumpovaná, vedená opravdu těmi nejtěžšími mafiány na Ukrajině. No a nejvyšší státní zástupce, pan Šokin v Ukrajině se jal tuto firmu stíhat a ty hlavy té firmy poslat do vězení. A Joe Biden byl zachycen na videu, jak se chlubí, že zavolal prezidentovi Ukrajiny a řekl mu,
že pokud nevyhodí Šokina, toho státního zástupce, do 6 hodin, takže mu nedá, že zařídí, aby Ukrajina nedostala miliardu dolarů, co by finanční podporu ze strany USA. To je přímo na videu. Tak co jiného je loutkový stát, než když otec svého syna zavolá prezidentovi Ukrajiny a vydírá ho, reálně ho vydírá, aby vyhodil státního zástupce, který vyšetřuje jeho syna. To je přece absolutní ukázka loutkového režimu. Nic už, lepší definici už prostě nenajde. Určitě, podívejme se ještě tedy na Joe Bidena, který také vyslal Johnsona v době, kdy probíhaly mírové jednání v Istanbulu, tak ho vyslal na Ukrajinu a vlastně tato mírová jednání byla stažena a nepokračovala dál. Vlastně dneska už to potvrdil vlastně Robert Francis Kennedy, kandidát, který pozastavil kampaň a podpořil Donalda Trumpa, tak to řekl výslovně, to, co prostě všichni říkají, oni to říkali i sami Ukrajinci totiž, že to tak bylo. A to oficiální vysvětlení je, že to jednání bylo zastaveno poté, co Ukrajinci zjistili masakr v Buči. Já teď nechám stranou ten masakr v Buči, ale to, co je klíčové, je to, že prokazatelně proběhla ještě asi 2 nebo 3 jednání a výměny těch dokumentů po tom, co byl objeven masakr v Buči. Takže v žádném případě to nebyla příčina pro zastavení toho jednání. Ta příčina pro zastavení toho jednání byl přímý pokyn Borise Johnsona, který byl vyslán na Ukrajinu proto, aby ta mírová jednání zatěl. A já jsem se dočetla, že to byl teda apel Joe Bidena. No, ano, tak Robert Francis Kennedy řekl, že ho tam Joe Biden vyslal. Ano. Přesně tak. Takže tady taky vidíme ty různý manipulace s tím, co se událo, že jo. Já bych, jestli můžu, bychom se vrátili k tomu Vladimirovi, když teda ono vlastně to taky souvisí všechno. Pane doktore, já bych tam pustil tu první část, to znamená nepřipuštění těch zásadních důkazů. Co vy na to? Určitě, velmi na, samozřejmě. Jasně, takže já... Počkejte. Vážený soudě, četl jste tady, pane soudce, vyjádřením pana historika Koukala a veškerá jeho argumentace spočívala v materiálech vzešlých po 90. roce minulého století. On necitoval ani a nezajímal se ani o jediný materiál, který byl datově blíž k té události. Vůbec se tady nezmínil u tohoto soudu zatím. Velmi důležitý spis máme ho k dispozici pana profesora doktora Františka Hájka, který byl jedním z těch, kteří museli pod nátlakem německých nacistů podepsat protokol o exhumace Katyně okamžitě po květnu 1945 jako předseda lékařského koncilia svolal do Prahy lékařské koncilium, bylo to myslím v červenci roku 1945, kde seznámil podle svých podrobností poznámek o faktech, které jako patolog, evropsky uznávaný patolog, které získal a nesměl je publikovat tehdy, nesměl je uvést, protože už by se nikdy podobně jako jeden maďarský kolega nevrátil. Ten se ztratil beze stopy. Takže pan profesor Hájek napsal potom publikaci důkazy katinské. Pane Čalky, já do toho skočím, jak se nám to říkala na minulání hlavně vyčení. My tady nebudeme prosadovat Katyn. Proč mě zajímá soudíte? Soudím vás za tu diskuzi. Mě zajímá ta diskuze. Ne, Katyn. Ale ta diskuze spolu. Ta diskuze, pane Šekře, nebudu se napřít. Ta diskuze vychází ze všech materiálů. Ze všech materiálů. To znamená i z materiálu před 89. 90. rokem. A tady pan profesor Háje, uznávaný patolog evropský, tam jasně říkal... By ho měli v rukou STB, by ho měl možná v rukou KGB a on pod tím... Ale přece by to myslíte vážit tuhle politiku. Já samozřejmě, já žádnou politiku, ale nebo o Katyni nemám vést, ale tady to nejsou... Vyjádřím si k té listině, jinak vám odejmu slovo.
cože? V 45. roce bylo STV. Tak to stačí, že to k té listině tam vykoukal. Pan vykoukal je jasně zaměřený. Není to objektivní, je to blábol, protože si bere v potaz pouze ty materiály, které se hodí v současné době. A nebere nikdy v potaz ty materiály jiné. A jinak, co se týče toho soudu, když byste se poslechli, tak já nevím, co tady dělám, když já jsem tady nikdy nespochybnil ani válečný zločin, nikdy jsem nespochybnil ani Katyň, jako oběti té Katyně, naopak, jenom jsme se bavili o nových faktech. Takto jsem tady souzen a budu zřejmě, jak jsem viděl tu nonverbální konverzaci mezi přítomnými, tak budu zřejmě odsouzen. Děkuji za slovo. Jsme tady zpátky, pane doktore, co vy na to? To je úplně šílené toho poslouchat, protože to prostě je úplně mimo jakoukoliv debatu o trestním právu. Skutečně prostě zamezovat provedení důkazů, když se bavíme o tom, jestli někdo zpochybňuje genocidium nebo zločin proti míru a vy prostě řeknete, já neprovedu důkaz, který v podstatě může svědčit o tom, že existují různé názory na danou věc. Tak to je prostě ukázka toho, že ten soud je dobře rozhodnutý, že? Přesně tak. Že vlastně všechny ty věci, které tam probíhaly, jsou úplně zbytečné, protože prostě to nejde, tam nejde o to najít pravdu, tam jde o to prostě toho člověka odsoudit za každou cenu. Mhm. A já musím říct, že tyhle věci jsou pro mě opravdu jaksi frustrující to poslouchat, protože takhle by ten soud v žádném případě neměl jednat. V žádném případě. Je to arogance moci a o nějaké objektivitě nebo toho, že by měl být soudce nezávislý. A nám nebyl ani dokázán úmysl spáchat nějaký trestný čin, ale co nám bylo napařeno, byla vlastně osvětimská lež. Dokonce to i to na nás tehdy našrouboval. A podotýkám, že pořad, který byl teda gro tady toho soudního jednání, byl vysílaný 2. července 2020 a jednalo se o záležitost starou 80 let. Tak jenom. Já v této souvislosti právě musím poukázat na jeden judikát. On ho tam použil i Pepa Skála, možná někteří další, ale vlastně s Josefem jsem se bavil. Přestože v podstatě oba máme trošku jaksi jiný pohled na svět, tak já si ho vážím jakožto nesmírně inteligentního a férovýho slušného člověka. A ten judikát se jmenuje Perinček versus Švýcarsko. A on je naprosto zásadní, proto já si ho dovolím tady trošku vysvětlit. Určitě, ano, já ho znám a buďte tak laskav. Ano, ano. V dobu Perinček byl vlastně švýcarský politik krajně levicového zaměření, jenž ve svých veřejných projevech diskutoval o genocidě Arménců ze strany Turků, což v podstatě také věc, která je stará už několik desítek let. No a ve Švýcarsku ho za to odsoudili, jenom pokutě tedy, nikoliv podmínce, dostal 4000 švýcarských franků pokutu. A on prošel celou tu švýcarskou soustavou a všechny soudy prohrál, ale Evropský soud pro lidská práva v roce 2015 tuhle kauzu probíral a dal mu za pravdu. A uvedl tam několik naprosto zásadních argumentů, které úplně dokonale sedí na tenhle ten případ. Za prvé, jedná se o debatu o historických událostech, to znamená, fakticky už nemůže způsobovat dneska žádnou újmu na citech nebo na vnímání té skutečnosti lidí, kteří tam třeba byli nebo jsou jejich přítomní. To za prvé. Za druhé, a to je absolutně zásadní, ten Evropský soud pro lidská práva konstatoval, že Dogu Perinček nespochybnil tu genocidu jako takovou, že se stala, pouze, že tvrdil, že ji nespáchali Turci, respektive, že vlastně k té genocidě došlo poté, co západ, kapitalistický západ, vlastně postavil ty dvě strany proti sobě a fakticky vlastně způsobil to, že došlo k tomu střetu, který vyústil v tu genocidu těch Arménů. To je napsané černé na bílém. To je absolutní paralela k tomu,
co diskutovali vlastně pánové ohledně té Katyně. Ano. Prostě jakmile nespochybníte to, že se to stalo, ten Evropský soud pro lidská práva to jasně říká, že zásadní vlastně skutečností pro jeho rozhodnutí byl fakt, že Dogu Perinček nespochybnil tu genocidu jako takovou, že se stala, nýbrž, že v podstatě diskutoval o tom, kdo byl původcem té genocidy. A to byl absolutní vlastně hlavní právní argument, na kterém postavili to své rozhodnutí, kterým konstatovali, že to švýcarské rozhodnutí těch soudů bylo nezákonné. A fakticky v podstatě řekl, že debata o historických událostech, která není mířena k tomu, aby vyvolala nenávist či násilí vůči určité skupině osob, což také může být, tak si když budu teď říkat za to všechno mohli, já nevím, Němci a pojďme všechny prostě tady být holema, tak samozřejmě taková debata by mohla být trestným činem za situace, kdyby obsahovala podnět k násilí nebo k nenávisti vůči určité skupině osob. To v tomto případě také se nestalo. To znamená, ta kauza, ten judikát Evropského soudu pro lidská práva, který je závazný i pro české soudy, ty české soudy se jim musí řídit, tak je naprosto přiléhavý vůči téhle právní kauze, která byla projednávána u toho soudu. To znamená, tam jenom na základě tohoto judikátu měli být všichni tři zproštěni obžaloby. A já jsem v podstatě se bavil právě s Josefem Skálou a nabídl jsem mu svůj pomoc, protože ono tohle to je taky zvláštní, to moje angažmá. My jsme se dohodli s Vladimírem, že já mu vlastně v tom pomůžu a budu ho zastupovat. A on mě říkal, že mi to pošle na mail nějaké ty dokumenty. A on pak vlastně v pořadu říkal, že jsem neodpověděl, že jsem se na ně vykašlal, a pak jsme zjistili po nějakých měsících, že on udělal chybu v e-mailu a poslal to někam jinam. Takže to byla takové jasně nedorozumění. Jasně, dobře, že se to vysvětlilo. No, následně jsme si to s Vladimírem vysvětlili a všechno bylo zase v pořádku, v tom nejlepším pořádku. Ale teď, když jsem se bavil s Josefem Skálou, tak jsem mu nabídl vlastně pomoc při koncipování té stížnosti k Evropskému soudu pro lidská práva. Ono je to velmi náročně právní dokument, protože prostě tam nesmíte udělat formální chybu, jinak ten soud to smete ze stolu a nezabývá se věcnou podstatou. Ano. Ale myslím si, že tahle kauza je jako dělaná na to, abychom do toho Štrasburgu šli a abychom tam byli úspěšní, protože tohle je flagrantní případ toho, kdy české soudy nerespektují tu judikaturu a kdy v podstatě jdou proti tomu, co je běžně vnímané jako zásadní znak nezbytný pro trestnost toho daného činu. To znamená, že tam musí být podnět k nějakému násilí či nenávisti určité skupině osob. Historická debata sama o sobě fakticky nemůže být prostě trestným činem, ať už je jakákoliv. O tom jsem... Akorát u nás, ano. Jo. Bohužel. Ano. Byla souzena akademická debata. Jo. Já teda ještě jednu věc tady dořeknu, třeba to, co se děje i teď ve vztahu k té Ukrajině ohledně těch debat, jak si, kdo je původcem a tak dále, právě ty to je zajímavé. Ano. Tak jenom bych chtěl říct jednu věc, že já hodně komunikuji s kolegy v zahraničí. Těm, když to vyprávím, tak oni nestačí kroutit hlavou a pořád se mě na to ptají, jestli to fakt tak je, protože tam je to naprosto normální debata. Ostatně sám Robert Francis Kennedy znovu řekl, že hlavní příčinou války na Ukrajině je snaha o rozšíření NATO na východ. To řekl Robert Francis Kennedy, prezidentský kandidát, nikoliv já. Takže z tohoto pohledu je jasné, že vlastně ta debata o těch příčinách toho konfliktu na Ukrajině, Jeffrey Sachs se vyjadřuje velmi podobně, tak je naprosto legitimní debatou v Německu, v Americe, Anglii, všude, kromě České republiky. Mm-hmm. A to, že prostě tady je kriminalizována vlastně výměna názorů, debata, to je prostě ukázka toho, že tady už nejde o žádné právo a o žádnou demokracii, svobodnou výměnu názoru. Tady jde o prosazení jedné oficiální doktríny této vlády, která se prostě snaží ničit každého, kdo jí přijde do cesty a na to si najala prostě člověka, jako je Otakar Faltin. Mhm. Ano, to je pravda. Já bych jenom řekla ještě k tomu paragrafu 405 trestního zákoníku, podle kterého jsme byli odsouzeni, že výklad je takový, že se ho vlastně může každý ohnout jako proutek a vůbec celý ten politický proces to
bylo něco tak, bych řekla, brutálního, no, že kdyby to... To máte na jednu stranu pravdu, jak si z hlediska laického by se dalo říct, že ten paragraf je velmi vágní, ale pokud vlastně to trestní právo člověk dělá delší dobu, tak ví, že nelze brát ten paragraf jenom otrocky slovo od slova. Tam musí být naplněna společenská škodlivost. Ano. To znamená, musí být zřejmé, že to jednání způsobuje nebo dosahuje určité intenzity společenské škodlivosti. Jinak se nejedná o trestný čin, ani když formálně naplňuje všechny ty znaky té skutkové podstaty. To je v podstatě první věc, která je naprosto zásadní. Druhá věc je, že opravdu ty trestné činy, respektive ty definice těch skutkových podstat, jsou různě vysvětlovány, ať už literaturou odbornou, anebo judikaturou nejvyššího soudu, ústavního soudu, případně Evropského soudu pro lidská práva. A ten soud je vázán tou judikaturou. To znamená, on nemůže prostě přijít a říct, mě to nezajímá, co si tady rozhodl nejvyšší soud nebo Evropský soud pro lidská práva, já si to rozhodnu podle sebe. Takhle to prostě nefunguje. Ten soud je vázán tou judikaturou a on musí přihlédnout vlastně k definičním znakům toho trestného činu, tak, jak byly vlastně už jednou stipulovány z hlediska těch soudů. A to je prostě věc, kterou ten soud v současné době nedělá, protože opravdu odpovídá politické objednávce na perzekování a kriminalizaci lidí, kteří jakýmkoliv způsobem se dotknou Ukrajiny, Ruska nebo čehokoliv dalšího. Mm-hmm. Já musím říct jednu věc asi na závěr. Prostě, kdybyste mě řekli před 5 lety, že někdo bude debatovat o Katyni, kdo to udělal, jaké tam byly příčiny a tak dále, a tak dále, a že vlastně si tím vyslouží trestní stíhání a podmíněný trest se zkušební dobou na 5 let, tak bych se s vámi hádal, že to není možné. Mm-hmm. To bych vám prostě do krve říkal, no to prostě je nesmysl, to nemůže nikdo odsoudit. A vidíte, kde jsme dnes. A bohužel, jak už jsem říkal na začátku, ta akcelerace, ten sešup od té demokracie k tomu autoritářskému zřízení, k té totalitě, to teda jedeme jak na klouzačce. To vám můžu říct, že ta rychlost je neuvěřitelná. Ano, je to takový novodobý McCarthyismus. Ano. Jestli kdybyste, možná to je krásné, že jste na to narazili, já jsem včera psal takový příspěvek, kde v podstatě jsem říkal, že tihleti Foltýnové a všichni, že prostě Goebbels, Urválek a McCarthy by mohli být na své následovníky pyšní, protože tohle je čistý McCarthyismus. To, co tady je v současné době, to je čirý McCarthyismus v podstatě, který jsme už zažívali jednou a přesto jsme se nedokázali z toho poučit. No. Já vám děkuju za váš právní výklad. Nicméně, nicméně my tady panu Hübnerovi vyhovíme, protože my si pustíme čas o tom, jak vlastně ti odsouzení jsou těžcí zločinci a jak je potřeba, aby se na Svobodném rádiu o tom debatovalo, takže já myslím, že panu Foltýnovi vyhovíme. A na závěr. Já bych ještě rád teda udělal výjimečně, že bych pustil tu obhajobu, aby teda taky ti dotyční slyšeli aspoň nějakou část obhajoby, ještě jsme ji nikdy nepouštěli takové, takže bych to takhle výjimečně udělal a pak bychom normálně pokračovali už dál. Takže tohle tu ukázku 40 vteřin a pak tu obhajobu a tím pánem bychom to uzavřeli, takže asi takové. Ano. Ano, dík. No a u zkušební doby. Tam naprosto není žádná sebereflexe. Obžalovaní si absolutně neuvědomí, že by udělali něco špatně. Z toho důvodu podle soudu bude třeba po delší dobu sledovat, zda budou vést řádný život. Je tam značné nebezpečí recidivy. Proto byla stanovena maximální zkušební doba 5 let. Navíc velice výchovné u spolku bude, pokud ten rozsudek uveřejní na svých stránkách, aby třeba svým posluchačům a sympatizantům ukázal, že bylo něco špatně, i když si to možná nemyslí. Takže tolik asi k odůvodnění proti rozsudku, lze podat odvolání. Takže tak. Jsme tady zpátky. Tak vidíte. Prý bylo něco špatně, no já si myslím, že bylo špatně to, že lidé volili tak, jak volili a díky tomu vlastně ta pětikoaliční banda tady vládne a kosí moje blízky. To mě docela teda vadí. Mm. Takže asi takové. To byl ten zásadní problém. Mm-hmm. Takže bychom se vlastně dostali na další téma. Ještě moment, ještě přece jenom bych tady ještě zmínil tu obhajobu.
Já bych určitě ji rád pustil, protože jenom to uvedu s dovolením. Ano. Jelikož už jsem to slyšel, to je vlastně závěrečná řeč, to je vlastně poslední vyjádření před rozhodnutím toho soudu, kterou pronesl pan doktor Radek Jilk, to je člověk a právník, kterého já znám velmi dlouho a považuji ho za jednoho z nejlepších trestních právníků v České republice. Musím říct, že kdybych si měl vybrat, kdybych já byl téhle problému, tak bych si vybral právě jeho. Opravdu je to skvělý právník. Mimochodem, já jsem si ho teda vybral, protože mě zastupuje v té kárné žalobě, která je zase na mě vedená u České advokátní komory, tak tam mě zastupuje právě Radek Jilk. Takže jenom chci říct, že nebo upozornit a možná požádat posluchače, aby si to velmi dobře poslechli, ta řeč, protože je naprosto excelentní od jednoho z nejlepších advokátů, obhájců v České republice a já bych na ní podepsal každé jedno slovo. Ano, opravdu je skvělý, takže děkujeme. Vážený pane předsedo, vážení přístupní, já jenom krátce navážu paní státní zástupkyni, která tady pokud hovoří o tom, že bylo něco prokázáno expertními záběry nebo posudky. Mohli si konstatovat, že přechodností tady toho dokazování a tím zamítnutím návrhu na doplnění dokazování jsme buď opomněli, nebo pokud to dělá soud úmyslně, tak jistě, proč to dělá, neprovedli jsme důkaz znaleckým posudkem, který je nemůžeme založit na spise, a je to posudek toho doktora Plachého. Nebyl proveden ani v formě čtení, ani ve formě výsledku znalce, který jsme navrhovali, na kterém jsme trvali z důvodů, které jsem tu uváděl. Nicméně, pokud se budeme zabývat samotnou skutkovou podstatou usnesení dopadu o ustanovení paragrafu 405 trestního zákoníku, tak tento trestní čin může pachatel spáchat v podstatě čtyřmi způsoby. On může být popírat, nebo zpochybňovat, nebo schvalovat, nebo se snažit ospravedlnit jednání, které je v trestním zákoníku popsáno. Pokud něco popírám, tak říkám, že se to nestalo. Pokud něco zpochybňuji, tak říkám, že není jisté, že se to stalo. Pokud něco schvaluji, tak říkám, že je dobře, že se to stalo. No a pokud se za něco ospravedlnit, tak říkám, že se to stalo, ale že je to vlastně dobře. Ani jedna z těchto forem spáchání trestného činu 405 nebyla ani náznakem prokázána. Pokud tedy polemizuje obžaloba s tím, že dochází k přechodu jaksi odpovědnosti, jak se ještě vrátím, z zločinu spáchaného komunisty na nacisty nebo opačně, dovolím se jenom upozornit, že komunismus tak nacismus jsou výslovně uvedeny v textu ústavní paragrafu 405, jsou tam stavěny na roveň. A pokud tady došlo ve vysílání k tomu, že se vyslovil názor toho, že pachateli byli nacisté a nikoli komunisté, pro Boha, tak jsme v životě nevyskočili z limitu ústavní paragrafu 405 trestního zákoníku. Subjektivní stránka. Trestní čin 405 trestního zákoníku je trestním činem vedení pochybnosti úmyslný. Úmysl musí ovšem zahrnovat všechny okolnosti spáchaného trestného činu, tedy mimo jiné vnitřní jistotu pachatele, že páchá trestný čin. Nikoli pouze pravděpodobnost, že páchá trestný čin, a už vůbec ne to, že páchá trestný čin, jak se vůči něčemu, co je v tuto chvíli společensky přijatelné nebo platné, nebo oficiálně uznáváno za správné. Sdělení obvinění, já jsem to upozorňoval při prvním hlavním výčení, je mým klientům kladno zavinuto, že veřejně popírali a spochybňovali sovětskou odpovědnost za válečný zločin, ten katyňský masakr. To vše, tím končí věta ve sdělení obvinění. Obžalobě to nestačilo, obžaloba za to ještě připojila větičku, tedy veřejně popírali a spochybňovali válečný zločin. Ponechal na uvaze soudu, jak s touto jednotou či nejednotou skutku bude naloženo, protože podle mého názoru, pokud tady přípravné řízení proběhlo v tom smyslu, že mým klientům vytýká, že popírají sovětskou účast, pak odpovědnost za válečný zločin, a v obžalobě sice je konstatováno totéž, ale je to navíc ještě kvalifikováno jako to veřejné popírání a spochybňování válečného zločinu, notabene popírání a spochybňování, musíme si vybrat. Buď je tady popírání, nebo je tady spochybňování. Podle mě to není ani jedno, ale obžaloba tý, že jsou to obě dvě tyto formy jednání. Znalec nebyl slyšen, domnívám se, že se jedná o značný zásah do práva na obhajobu.
Pan znalec, jak už jsem tady dneska zmínil, při svých expertních závěrech vychází výhradně z literatury, která vznikla v roce 1990. Znalec se vůbec nezabývá věcmi, které vznikly předtím, vůbec se nezabývá prací profesora Hájka, přestože jich seznamu pramenů cituje. Já jsem si ten posudek pročetl několikrát, pečlivě, není tam jediná zmínka, kde by se znalec k panu Hájkovi profesoru vyjadřoval. Expertní stanoviska, která tady jsou dnes četl, nevím, proč jsem četl znalecký posudek znalce, ale expertní stanoviska, která tady jsou četl, byla plná osobních výlevů a řekněme nechutností, které podle mého názoru vůbec nepatří do vyjádření, která jsou kritizována pro soudní řízení. Mnohem spíše si myslím, že to vyjádření těch expertů, a tam dávám tady velké upozorky, patří do bulvárního tisku. Nakonec tady skutečně jsem vůbec nepochopil, proč bylo dokazováno, jakými si články podobně naprosto pochybného deníku Aktuálně.cz a České televize. To skutečně nechápu, když na druhé straně není dopsáno vstupu znalci, který byli to jediné věci jmenovali. Pokud jde o zástupce Akademie věd České republiky, ten dokonce, to je zástupce Akademie věd, prosím, pěkně, on to tady jste zmínil, pan doktor Skála. Zástupce Akademie věd říká, že opačné stanovisko vědecké je propagandou. K tomu skutečně nemám co vypůvět. V každém případě, abych věc shrnul a nebyl nějak moc dlouhý, domnívám se, že před tímto soudem došlo prokázání ani náznakem, ani jedné sporem možného spáchání trestného činu 405 trestního zákoníku. A navrhuji proto soudu, aby byl můj klient Vladimír Kapal, ale i můj klient Svobodné rádio Zapsaný spolek ve smyslu ustanovení paragrafu 226 písmeno A, po případě 226 písmeno B trestního řádu zkoušel bez proště. Děkuji. Měný soudu, já tedy také přistoupím předmětu závěrečné řeči a budu mít Ano, jsme tady zpátky. Tak, jsme tady zpátky, takže opačné důkazy jsou vlastně propagandou, takže vlastně na co ten soud stačilo říct, no tak jako jsou tady jenom naše argumenty, tak vás prostě zabásneme, nebo vám to tady dáme, že jo, ten flastr, tu podmínku, na co takovýhle teda divadlo, jo, to bylo jenom prostě pro ty vovčany, kteří si přečtou ty novinky a řeknou, oni tam popírali válečné zločiny, jo, a to ještě byla manipulace ze strany redaktorů, samozřejmě Svobodné rádio nedostalo žádný prostor, aby se mohlo vyjádřit v nějaké diskuzi, která by teda byla přenášená online, a takže nás vlastně zostudili ze špiho úplně všechny, jo, takže tohleta prostě bych řekl prasárna nastala. A musím teda říct, že skutečně to je ten důvod, proč já vlastně tu pětikoaliční vládu nemám rád a je potřeba, aby ta vláda prostě po parlamentních volbách šla pryč za každou cenu. Já bych řekl, že to je jeden z důvodů, jeden z milionů důvodů, proč ta Fialová vláda musí ano. po volbách pryč. Každopádně tam ten soud mě to opravdu připomnělo tak hezky ty 50. leta, kdy pan Josef Urválek říkal, že obhajoba je součástí obžaloby. A že v podstatě jako obviněný tam není proto, aby se hájil, ale proto, aby doznal vinu. Prostě každý, kdo opravdu má trochu rád právo, rozumí mu, tak když tohle slyší, tak musí jako krvácet, protože to jsou věci, které skutečně prostě nepatří na půdu žádného soudu. Já to budu velmi tvrdě kritizovat vždycky, protože prostě soud nemá řešit politiku a politickou objednávku, soud má řešit právo. A tady v tom případě prostě si nemohu bránit dojmu, že ten soud zcela jednoznačně vlastně reagoval na tu politickou objednávku, aby kriminalizoval lidi, kteří byli, nebo kteří jsou tomu režimu nepohodlní a kteří říkají věci, které se té Fialové vládě nelíbí. On, ten soudce vlastně už při tom prvním stání, které proběhlo tam, já jsem nebyla, ale sledovala jsem to, tak jasně řekl, dějiny jsou dané. Vladimír to říkal, dějiny píše vítěz. To je krásná věc, na to si dovolím zareagovat, protože já mám zase takový jeden svůj oblíbený citát, který vždycky používám a musím říct, já mám citáty velmi rád a tenhle patří k těm mým nejoblíbenějším. A ten zní, dějiny jsou lží, na které jsme se shodli.
Není pravda, to je lež, na které jsme se shodli. Já myslím, že dneska každý, kdo studuje trošku ty dějiny, tak přece ví, že na Kennedyho nestříleli Harvey Oswald. Ví, že na druhého Kennedyho nestřílel Sirhan Sirhan. Ví, že na Martina Luthera Kinga nestřílel James Earl Ray. Ví ty okolnosti 11. září. Ví, že incident v Tonkinském zálivu byl smyšlený, to dokonce už ty Američani sami přiznali. A mohl bych pokračovat. V podstatě to je věc, kdy ty dějiny se upravují podle toho, jak se to hodí těm mocným. A právě proto ty mocní nechtějí, aby se o nich diskutovalo. Protože oni by se těmi argumenty velmi často dali zpochybnit ty jednotlivé příběhy, které tady máme a které prostě jsou v učebnicích vykládány našim dětem, aniž by vlastně oni měli možnost získat nějaký alternativní zdroj informací, udělat si na to obrázek sami. Ano. Film JFK asi všichni známe, tam jsme ho viděli, ty další atentáty, které byly v těch Spojených státech amerických, Sirhan dlouho mlčel, poté vlastně na detektoru lži prošel, při hypnoze prošel, byl nalezen zvukový záznam, který jednoznačně odhaloval druhého střelce. Pitevní zpráva, která unikla na internet, v podstatě prozrazovala, že Robert Fitzgerald Kennedy, otec Roberta Francisa Kennedyho, byl zastřelen z velmi blízké vzdálenosti do spánku, to znamená, že to byl pravděpodobně jeden z jeho tělesných strážců. To samé platí o právě Martinu Lutheru Kingovi, který měl zabit Jamesem Earlem Rayem, přičemž obhájci Jamesa Earla Raye původní říkali, že byli přesvědčeni, že tu kauzu vyhrají, a vlastně James Earl Ray se po nátlaku vzdal jich, nebo vypověděl jim plnou moc, podepsal plnou moc jinému obhájci a ten okamžitě přiznal vinu. Takže už ten soud fakticky nebyl, už se jenom dohadovalo o výši trestu. A následně, když požádal o propuštění, o obnovu procesu James Earl Ray, tak to dostal na stůl černošský soudce Joe Brown, který asi by rozhodně asi nestranil Bělochovi, který zabil černošskou modlu. A ten říkal, že po prostudování spisu, že by určitě Jamesa Earla Ray propustil, ovšem on mezi tím v tom vězení zemřel. Takže ty dějiny nejsou prostě vytesané v kameni. Velmi často zjistíme, že ty věci skutečně proběhly jinak, než jak jsou nám vykládány. A já si myslím, že právě debata, otevřená debata o dějinných událostech je esenciální součástí svobody projevu. My prostě nemůžeme říct tak a o tom se nediskutuje, to je prostě jasně daná věc a kdokoliv se odváží to zpochybnit, ten půjde do kriminálu. Tohle je čistý znak totalitního státu, to je čistý znak té totality v té nejčistší podobě. Ano, říkáte to velmi správně, já s vámi souhlasím a navíc se podívejme, kolik konfliktů a všechno vzniklo pod falešnou vlajkou. To je ještě zase další, vlastně bych řekla, patro toho, my skutečně žijeme ve velhaném světě. Tak jestli zase můžu, protože já tu historii mám velmi rád, incident v Tonkinském zálivu, o tom už jsem hovořil, ano. Vlastně základ vstupu Spojených států amerických do Vietnamu nestal se, byl smyšlený. První válka v Iráku, tehdy Irák měl napadnout Kuwait a na YouTube si můžete to najít, posluchači vážení, vřele doporučuji. Vypovídala dívka v kongresu, ta se jmenovala Najíra, měla to být zdravotní sestra z Kuwaitu, která přijela do Spojených států a se slzami v očích tam vyprávěla, jak ty irácké jednotky vstupují do porodnice, rozbíjí inkubátory, hází děti na zem a šlapou po nich. Následně se ukázalo, že to nebyla žádná kuwaitská zdravotní sestra, ale dcera kuwaitského vyslance, která byla najata PR agenturou Hill & Novotný, která za několik milionů dolarů dostala zakázku na vytvoření veřejné podpory vstupu USA do Iráku. To je historicky prokazatelný fakt. Ano. No a samozřejmě druhá válka v Iráku a tvrzení o tom, že Saddam Hussein má zbraně hromadného ničení, se kterými je schopen do 45 minut zautočit na Evropu, je absolutní lež, výmysl. A dnes je dokonce prokázáno, že to je vykonstruovaný výmysl, že vlastně to nebylo tak, že oni si to v té době mysleli a pak zjistili, že to tak není. Ne, oni věděli od začátku, že žádné zbraně hromadného ničení nemá a vlastně tohle celé byla jenom pohádka pro lidi, kteří tomu měli prostě nadšeně tleskat, stejně jako dneska nadšeně tleskají tomu posílání zbraní a posílání lidí na smrt na Ukrajině.
Tam je jenom možná maličký detail ještě, taky taková zajímavost, kterou možná lidé nevědí, ale v Anglii byl zbrojní expert nebo expert na zbraně hromadného ničení, který se jmenoval David Kerry. A ten měl svědčit v soudu, který byl veden proti Tony Blairovi za to, že vlastně Tony Blair věděl o tom, že Irák ty zbraně nemá. No a David Kerry, který byl hlavním svědkem vlastně proti Tonymu Blairovi, tak spáchal za podivných okolností sebevraždu v parku, si podřezal obě ruce, což je opravdu výkon, protože jakmile střežete jednu ruku, tak vlastně tou druhou už nemůžete hýbat. A britská policie veškeré okolnosti této sebevraždy uzavřela na 75 let do trezoru. Takže to jsou věci, které se kolem nás dějí, všechno to lze dohledat z veřejných zdrojů, to, co tady říkám, není to nic jaksi tajného, jenom člověk musí chtít. Ano. A proto říkám, že prostě debatovat o dějinách, spochybňovat je, diskutovat o nich je nezbytné. To není ani to, že by tam na to mělo být právo. Já bych řekl, že to je do určité míry i naše povinnost, abychom, protože ty dějiny utvářejí současnost. Ty dějiny jsou nesmírně důležité pro pochopení toho, co se děje v současné době. A pokud vlastně vy falšujete ty dějiny, tak falšujete i současnost. A to je prostě proto, já říkám, neustále my musíme ty dějiny pochopit a musíme si je říkat na rovinu a odhalovat tu pravdu, protože jinak v podstatě díky tomu žijeme ve lži do dneška. Ano, my tady často říkáme, že je potřeba, aby si lidé vytvořili kritické myšlení. My jsme vlastně za té doby ještě socialismu to uměli číst mezi řádky. Nebyli jsme líní a zjistili jsme si informace jak na Svobodný Evropě, na Hlas Ameriky a tak dále. Ale v současné době ti mladí vlastně ty jsou tak, řekla bych, uspokojení tím konzumem, že oni se ani nesnaží. Nám šlo o principy svobody, demokracie, to prostě to jsme chtěli. Ale jak no, je vidět... Jak říkal Bob Kartous, takový ten šéf těch českých elfů, ano. Říkal krásnou větu, není podstatné, co je pravda, podstatné, co je společenský konsenzus. To je naprosto zásadní věc. Mm-hmm. A jenom k tomu dodám jednu poznámku. Podle mého názoru vlastně to, co vy jste říkala, je udeřením hřebíčku na hlavičku, protože tím, že my jsme vyrůstali vlastně v té totalitě za doby, kdy jsme viděli tu cenzuru, tak my jsme na ní citliví a jsme schopni rozeznat a jsme schopni právě kriticky myslet. To je ostatně to, co já chci po lidech vždycky. Já říkám, neberte to tak, že mě posloucháte na slovo, poslechněte si mě, poslechněte si i ty další a pak si utvořte svůj vlastní závěr. To je to nejdůležitější, protože jenom tak nebudete manipulovatelní kýmkoliv. To, že oni nepochybují, vůbec. Já říkám, jsem tím překvapená takovou tou pasivitou a spokojeností a odaností. Já bych jenom dodal, že ta totalita vlastně v minulosti měla přece jenom od té dnešní trošku rozdíl v tom byl, že samozřejmě nesmělo se říkat určité věci, každý věděl, že co se nesmí říkat a za to teda, že jste ty věci neříkal a podobně, tak ten režim se o vás tak jako vám zajistil nějaký teda jistoty, můžeme si teda bavit do jaký míry kvalitní a podobně a prostě měl jste klid. Zatímco dnes žádné jistoty nemáte a musíte s prominutím držet hubu a ústa a za to nic nedostanete. Ono, já se jako nerad vracím s nostalgií do minulosti, protože to bychom museli zase být spravedliví a probírat 50. leta, kdy tady byly soudní procesy, popravy, zabavování majetku. Ano. Ještě moje máma nesměla studovat, bylo jí to zakázáno, protože můj děda byl podnikatel. Můj táta nikdy nestoupil do strany, měl s tím obrovské problémy ve firmě, tlačili na něj horem dolem, takže on ten režim byl v podstatě velmi podobný tomu současnému, ta doba té normalizace, ty 80. leta, ta 50. leta byla ještě horší, ale v podstatě já vždycky říkám, a teď to se pokusím trošku odlehčit, jo, my jsme dneska v takové situaci, že si říkáme, že ta současná naše partnerka, se kterou žijeme, tedy ta Fialova vláda, je tak strašná, že ta naše bývalá manželka ještě nebyla tak hrozná. Ano, takhle jsem to myslel. Ale já už prostě, já nechci ani se vracet k té bývalé manželce a nechci ani žít s tou současnou,
protože prostě obě byly strašidelný, tak pojďme si najít jinýho partnera, se který nám bude líp. Jako. No to je, prostě nedívejme se do minula, neotáčíme se do toho předchozího režimu. Přesně, a nechceme, ano, to říkám. Bylo líp. Ne, může být ještě líp. Tady prostě je přece ta cesta, která mě je velmi sympatická, já se za to nestydím, říkám to vždycky, a to je cesta, kterou razí Viktor Orbán. To je podle mého názoru nikoliv minulost, ale budoucnost právě České republiky, ke které bychom se měli upínat. Sebevědomá, suverénní politika založená na jasném pronárodním programu z hlediska ekonomiky, ano, kdy v podstatě Maďarsko není ničí loutkou a prosazuje si svoje vlastní národní zájmy. Mně se to obrovsky líbí a já musím říct, že prostě ta cesta Viktora Orbána je přesně tou cestou, kterou bych já chtěl, aby Česká republika se vydala. Ano, já to vidím také tak, ale bohužel, co se děje, že naše národní zájmy jsou zcela marginalizované. Vlastně ta vláda, která neumí vůbec nic, to jsou gauneři, to jsou takový diletanti. A my nemáme žádné národní zájmy v současné době. Nemáme, přesně. Naše národní zájmy jsou pouze papouškováním zájmů Bruselu a Washingtonu. My nemáme definovány, vůbec naše vláda vůbec nedefinovala, co jsou české národní zájmy. Oni vždycky říkají v té debatě, no a co to je? A já říkám, no to je právě problém v tom, že vy to ani nevíte. Co ty národní zájmy jsou? Ano. Ty národní zájmy, jak už jsem říkal, je suverenita, je vize pro Českou republiku, kdy bohatství, které tady produkujeme, zůstává v České republice. To je totiž největší problém současnosti, kdy my to, co tady vyprodukujeme, tak z velké části odchází do ciziny a žijí si za to luxusní život na západě. Přesně. Tady z téhle země odchází odhadem přes bilion korun všemi různými kanály, které kdyby tady zůstaly, tak se máme podstatně lépe. Ale my v podstatě pracujeme jako ekonomická kolonie ve prospěch západu. Víte, když se podíváte zase ještě jedno malé historické okénko, když se podíváte na to, které země v posledních 500 letech byly vždycky na vrcholu ekonomickém světa, tak to byly vždycky země, které vlastně byly postavené na určité formě kolonialismu. Ať už to byla Velká Británie, ať už to bylo Holandsko a tak dále, následně Spojené státy americké, které prostě si vozily otroky, to znamená pracovní sílu zdarma, což je pro tu ekonomiku neuvěřitelně stimulující záležitost. A ta západní Evropa, v podstatě ten africký kolonialismus se ho musela vzdát po různých revolucích a vyhlášeních nezávislosti. No a v podstatě ona ten kolonialismus přesunula do východní Evropy. Ano. Ne silou, ne tanky, ale silou svého kapitálu, silou médií, silou neziskových organizací, které fakticky určují to, co se tady v České republice děje. Oni nepotřebují tanky. Oni mají televizi, oni mají největší weby média v České republice, oni mají média, oni mají peníze, oni mají neziskovky, oni mají sociální sítě. Nepotřebujete v tu chvíli tanky. K čemu? To je daleko plíživější forma ovládání toho státu, kdy oni si z nás udělali ekonomickou kolonii a my tady poslušně platíme emisní povolenky, my poslušně nakupujeme svoji vlastní elektřinu u nich v Lipsku na burze, my poslušně se vzdáme ruského plynu, který je daleko levnější a daleko má lepší kvalitu, neničí trubky, neničí kotle a jdeme si nakupovat plyn prostě v Rotterdamu. A mohl bych pokračovat. Všechny nákupní řetězce potravinové jsou ze zahraničí, dodávají nám potraviny velmi nízké kvality za přemrštěné peníze a my to stejně platíme a jíme tady vlastně odpadky. Jestli jste poslouchali toho Roberta Francise Kennedyho, tam byla zajímavá věc, že on více než 50% svého projevu věnoval chronickým nemocem dětí a dospělých, způsobených nekvalitními potravinami, a tím, jakým způsobem jsou ty potraviny procesovány, to, co je do nich přidáváno. On to bere jako naprosto zásadní téma. Donald Trump vlastně mu přislíbil, že se tomu bude velmi věnovat. A já myslím, že to je téma, které by mělo tady v České republice začít daleko víc rezonovat. My prostě jíme strašně nekvalitní potraviny. Cpeme je do vlastních dětí. V podstatě jim tím zaděláváme příčiny pro cukrovku, pro infarkt, pro cévní onemocnění a tak dále.
A fakticky s tím vůbec nic neděláme. Mm. A ještě za to platíme víc než v Německu. To je něco naprosto šílené. Mm. On je to takový úmysl, víte? Ty farmakoncerny, ty se radují. Že... Ale víte, že to není náhoda. Pane doktore, řekněte mi, jak je možné to naše, když to vemu, srovnám s ostatními zeměmi kolem nás, my jsme naprosto největší slouhové. To je geneticky daný. Já když si vzpomenu na dobu před 89. rokem, tak vlastně to tady bylo také. Češi vždycky se obrátili do nějaké řitě, jednou je to na východ, teď je to na západ. V podstatě ale jedná se o ten princip toho sluhovství. Kde to tady je v nás? No, já myslím, že to je v podstatě už tady někde od té Bílé hory. Goebbels kdysi říkal, že Češi jsou jako cyklisti, že nahoře mají skloněnou hlavu a dole poslušně šlapají. A já musím doporučit téhle souvislosti dokument České století od Roberta Sedláčka, kde je taková hezká scéna, kdy Daniel Landa, který hraje generála Emanuela Moravce, tak jde za Edvardem Benešem a říká mu, že se musíme bránit v době Mnichova, a Beneš mu říká, to bude ale stát spoustu životů. A ten Emanuel Moravec slovy nebo podání Dana Landy mu říká, to sice bude, ale po těch lidech se budou jmenovat nádraží, ulice a školy. Ale pokud vydáme tuhle zemi bez boje, tak zlomíte charakter tohoto národa na příštích 200 let. A já myslím, že to je naprosto přesně řečeno. Prostě my od té doby neustále uhýbáme, čekáme, že se to nějak přežene, necháváme to být a vlastně nejsme schopni se jakýmkoliv způsobem zepřít. Kdyby v 89. tajné služby nezinscenovali mrtvého studenta Šmída, tak vám garantuju, že my jsme tady měli jaké ještě dalších 10-15 let. Prostě my bychom se nezvedli. Ano, to byl ten impuls. Pane doktore, my jsme teď v polovině pořadu, já bych doporučila malou přestávku a ve čtvrt bychom se mohli zase spojit a pokračovat dál na další témata a také bychom se mohli věnovat tomu, jakou strategii zaujímáte teďka před krajskými volbami. To bude určitě zajímavé. Takže malou přestávku a jsme tady ve čtvrt zpátky. Děkuju. Tak jsme zpět. V druhé polovině pořadu. Dali jsme si trošku dystopickou hudbu, protože bohužel situace je vážná. A já vítám ještě jednou našeho hosta, pana doktora Jindřicha Reichla. Ještě jednou dobrý večer. Ještě jednou moc zdravím vás i všechny posluchače a jsem rád, že tady s námi tráví večer. Ano, nás to také těší, že tady jste s námi i vy, vážení a milí posluchači. Podíváme se tedy na další téma. Mě by zajímala, pane doktore, vaše taktika do voleb. Blíží se krajské volby, které mnozí lidé nepovažují až za tak důležité. A já si myslím, že se mýlí, protože tyto volby jsou za prvé, to bude signál, jak by řekl jistý Fiala, pro jak vlastně to vypadá s českým národem. To za prvé. To si myslím, že to vyjádření té současné doby, že se odrazí, že by se mělo odrazit i tady v těch volbách. A za druhé, na krajích jsou obrovské peníze. Tak a vy jdete v koalici s SPD a s Trikolorou. Jak to vypadá? Jak to vypadá, pane doktore, jakou máte taktiku? Teď to jsou dvě otázky v jednom. Tak dobře, vyberte si, jak chcete. Mám s dovolením. Ano. Ty krajské volby samozřejmě důležité jsou velmi zásadně, protože kraje mají zásadní kompetence, to vedení v podstatě rozhoduje, dejme tomu, o silnicích a tak dále a tak dále. Doprava je velmi, velmi klíčové téma. Mají obrovské rozpočty, viděli jsme teď zatýkání na Ústecku, ale i v jiných regionech, protože samozřejmě tam dochází velmi často ke korupci. A pokud lidé chtějí, aby se v těch krajích něco změnilo, dejme tomu teda, když už se bavím o tom Ústeckém kraji, tak tam přece je obrovský sociální problém, jenže ten kraj neřeší dlouhodobě. Současně je tam absolutně nenaplněný potenciál toho regionu, který by měl být s ohledem na to, co tam všechno je, jedním z nejbohatších regionů v České republice a přitom patří k nejchudším. Tak to prostě zcela jednoznačně je známka toho, že ten kraj je špatně veden a já doufám, že lidé nám tam
dají hlasy už jenom proto, že tam máme skvělou kandidátku v čele s Jardou Foldinou a máme tam Ivanku Turkovou na posledním 60. místě, naši skvělou reprezentantku, takže tam doufám, že budeme, že to bude taková naše vlajková loď, protože to pustí opravdu, bychom dokázali velmi zásadním způsobem pozvednout. No a co se týče té důležitosti, tak tam je ještě jeden zásadní aspekt a to je to, že to jsou poslední volby před těmi parlamentními volbami v roce 2025, ano. které já osobně považuji za nejdůležitější v našich životech. Protože budou určovat naprosto zásadně, jestli Česká republika se posune do role určité provincie bruselské bez vlastní politiky, bez jakékoliv ambice na to prosazovat své národní zájmy a bude jenom takovým tím poslušným poddaným, a nebo jestli vykročí sebevědomě na tu středoevropskou cestu, kterou nám razí Viktor Orbán, Robert Fico, Alexander Vučić v Srbsku a někteří další, dneska třeba například i Irakli Kobachidze v Gruzii. Ano, výborné je. A skvělý, já jsem měl tu příležitost ho potkat osobně v Budapešti na, na konferenci CPAC, nesmírně sympatický mladý muž, který si vůbec nehraje na žádného arrogantního nafoukance, s každým se dá do řeči, nesmírně příjemný člověk, takže já musím říct, že právě gruzínského premiéra, že velmi obdivuju a mám ho rád za to, jak odvážně bojuje proti tomu tlaku na to, aby byl dál ovládán politickými neziskovkami. Přesně. To a to, že budou to poslední volby před těmi volbami do poslanecké sněmovny, tak bude fakticky určovat to, jestli se podaří ten integrační proces, o který já velmi stojím. To znamená to, aby na té národně konzervativní scéně se sformovali i jeden, maximálně dva subjekty. Já si dovedu představit, že prostě jeden bude více napravo, druhý více nalevo, ale prostě nemůže se tady stát, že tady bude 10 subjektů a každý uzme 1% nebo 0,5%, protože to jsou ty propadlé hlasy, které potom rezultují v to, že nám tady vládne fialová banda diletantů. No určitě. Takže to byl milion hlasů. Já z tohohle pohledu jsem se o to snažení velmi, o to spojení velmi snažil. Povedlo se v 9 krajích. My vlastně jsme v 9 krajích společně s Trikolorou a s SPD, ve 4 krajích dokonce společně se Svobodnými. Ano. A samostatně kandidujeme pouze ve Zlínském kraji, v Libereckém a Karlovarském kraji, kde k té dohodě nedošlo, protože prostě už bylo příliš pozdě a už to jaksi nebylo téměř technicky možné. Takže tyto tři kraje, Karlovarský, Zlínský a Liberecký, tam pro kandiduje samostatně, ale v těch ostatních krajích skutečně jdeme společně. No a ten výsledek bude zásadním způsobem určovat to, jestli k té integraci dojde a jestli v ní bude pokračováno, anebo ne. Ano. Protože lidé by měli pochopit, že samozřejmě v těch stranách to není o tom, že si sedne Reichl s Okamurou a nakreslí si to a je hotovo. To je o tom, že ty strany mají několik set členů, kteří v těch stranách pracují opravdu ve volném čase, zadarmo. No a pro ně vlastně to odměnou je být na té kandidáce do různých voleb krajských, komunálních a tak dále. No a každé spojení přináší to, že ti členové musí ustupovat z těch svých pozic, z jedné i z druhé strany. Ano. A logicky se nechtějí ustupovat, protože prostě to berou tak, že to mají odpracované. A pokud prostě ten výsledek nebude dostatečně pozitivní, tak převládne ne u Okamury a u Reichla, ale u těch členů převládne nechuť k tomu se spojovat a budou říkat, podívejte se, společně je to ještě horší, pojďme radši samostatně. Naproti tomu, pokud ten úspěch přijde a ti lidé nám ty hlasy dají, tak jsem přesvědčen, že nejenom, že vlastně ta spolupráce s SPD a s Trikolorou bude pokračovat, ale že budeme schopni ještě dostředivě přitáhnout další strany, které a další subjekty a možná osobnosti, které dneska ještě ani v té politice nejsou, které ten úspěch bude lákat a budou si říkat, ano, tohle má smysl, do toho já půjdu. Protože já třeba jsem oslovil celou řadu lidí, osobností, kteří dneska mají rozjetou profesní kariéru a oni vědí, že když si s námi podají ruku a půjdou zapro do nějakých voleb, tak tu kariéru riskují. V současné době prostě viděli jsme, co se stalo s Mirkem Ševčíkem a s paní učitelkou Bednářovou a s dalšími lidmi. To znamená, oni reálně riskují ty kariéru, riskují přístup do televize a tak dále a tak dále. To znamená, oni do toho půjdou jedině v momentě, kdy budou mít jasnou vizi nebo jasný cíl toho,
že skutečně budou moci ty věci měnit. Aby oni šli do nějakého 2% subjektu, věděli, že si tím zničí kariéru a ještě vůbec nic nezmění, to prostě neudělají. Takže tihle ti lidé, kteří mají jméno, já je tady nechci jmenovat, ale jsou to známí lidé s obrovskou podporou veřejnosti, tak oni se k nám připojí, ale musí vidět, že to má prostě nějaký smysl. Určitě. A že ten výsledek toho mu odpovídá. To znamená, jedna věc, jako proč bych chtěl požádat občany téhle země, skutečně požádat s veškerou pokorou o ten hlas, je to, že skutečně my jsme schopni ty kraje spravovat mnohem lepším způsobem, ale druhá věc, která je podle mého názoru neméně důležitá, možná ještě důležitější, je právě to, aby pokračovalo díky těm, každému tomu jednomu hlasu, aby pokračoval ten proces spojování, protože bez něho příští rok nemáme šanci. Mm-hmm. Bez něho tady prostě přijde nějaká forma vlády, ano, buď to z ODS, nebo s někým dalším, kdo nechce provést ty zásadní reformy, kdo nechce se prostě postavit proti Evropské unii a proti Washingtonu. To je základ. Mm-hmm. Prostě dokud budeme servilně plnit to, co po nás oni chtějí, tak nikdy nemůžeme se vymanit z téhle pozice, ve které v současné době jsme. Nikdy. Mm-hmm. Můžu vám slibovat horem dolem, že vám přidají a že prostě bude líp. Ne. Prostě my musíme říct, nebudeme kupovat F-35, nebudeme kupovat elektřinu na burze v Lipsku, nebudeme dál už hrát falešnou hru jménem Green Deal, která je obrovskou salží, nebudeme dál podporovat Ukrajinu, a vytvoříme vlastní středoevropský koridor právě se Slovenskem, Maďarskem, možná Rakouskem, kde jsou volby na konci tohoto roku a kde střela jednoznačně vyhraje FPE. A v podstatě začneme si budovat svoji vlastní cestu právě s těmito státy, které nás skutečně berou jako partnery a ne jako poddané, které jenom chtějí zneužívat. Tohle je právě to, co já jaksi sleduji. A postupně by samozřejmě ta Česká republika měla získávat zpět svoji suverenitu, kterou odevzdala do Bruselu z velké části. A jednou při tom, když se Evropská unie rozpadne, jakože se rozpadne, tak by měla být připravena na ten krok, na tu dobu po Evropské unii. Mm-hmm. A to je přesně to, co dělá Viktor Orbán. Když se podíváte v současné době, tak největší investice v Maďarsku má Čína, železnice, rychlou trať, Bělehrad, Budapešť, fabrika na elektroautomobily, největší investice má Rusko, jaderná elektrárna v Pákši, a mohl bych pokračovat. To znamená, Viktor Orbán v současné době už diverzifikuje to riziko, aby nebyl závislý na západní Evropě. Mnoho lidí dneska řekne, vystupme z Evropské unie, ale oni bohužel nevnímají to negativum, které s tím jde. Zase použiju ten příměr, jako kdybych řekl, rozvedu se s manželkou, tak budu moct chodit každý den do hospody a budu moct chodit za jinýma holkama, bude to fantastický. Ale už si jako neříkám, že mě asi nikdo doma nevypere, nenavaří a nebudu mít doma to, co doma mám. Takže bohužel ten odchod z Evropské unie, byť by nám mnohem prospěl, tak za situace, kdy 80% našeho exportu jde na západ, za situace, kdy všechny banky velké, které tady jsou, které financují náš průmysl, jsou západní, západoevropské, vlastně z Belgie, z Francie, z Rakouska, z Německa, tak my v podstatě nemáme šanci se otrhnout, protože my jsme finančně závislí v tuhletu chvíli na té Evropě. A proto ten Viktor Orbán dělá to, co dělá. On nekřičí do světa, odejdu z Evropské unie. Ne, on říká, já tam budu, já ji budu se snažit změnit a tak dále. Ale když se podíváte na všechny jeho kroky, tak on se připravuje na dobu po rozpadu Evropské unie. Protože přilákává investice z východu a zcela jednoznačně to Maďarsko diverzifikuje svůj export a diverzifikuje svoje obchodní vazby, tak aby nebylo čistě závislé na té západní Evropě. Já vám teď malinko do toho... Je mimochodem důležité i z toho důvodu, že v současné době Západ ztrácí pozici ekonomického hegemona a tahle pozice přechází na Čínu. Ano. A to, že v podstatě BRICS v současné době připravuje alternativu k platebnímu systému SWIFT, do kterého už dnes se hlásí 159 zemí, tak bude vlastně znamenat konec dolaru a bude to obrovský problém pro celou západoevropskou část světa.
západní část světa, ne jenom západorusko, ale Spojené státy americké. A už jenom z toho důvodu je dobré mít tu diverzifikaci, abychom prostě nebyli závislí na tom, že jak padne Německo, tak padáme i my. A to je současný stav. Jasně, já jenom jsem chtěla dodat, že v podstatě teda, když vememe Maďarsko Orbána, tak ta manželka v tom společném domě nebo v tom manželství už vlastně ani Maďarsku nebo Slovensku nevaří nebo nepere. Podívejme se... jak se zachovala Evropská unie, když jí požádali tyhle dvě země, aby něco udělala s tím, že Ukrajina zavřela kohoutky uhlíkovodu, které jdou přes Ukrajinu z Ruska. A co udělala Evropská unie? No tak ona byla vlastně strůjcem toho, že ty kohoutky byly uzavřeny, tak co by dělal, že? Ale víte, já jsem se dozvěděla... V momentě, kdy ten příkaz Zelenskému jde z Evropské unie, tak čekat, že s ním Evropská unie bude něco dělat, když to sama nařídila. To je, ale ten postup musí být. Oficiální výmluva, já tomu říkám, oni říkají oficiální zdůvodnění, je to, že Ukrajina zavedla nové sankce na Lukoil. Ale zajímavé je, že ropu toho Lukoilu posílá dál do Polska, posílá ji k nám, to jí nevadí, jenom ji neposílá do Maďarska a na Slovenska. Takže to asi není sankce proti Lukoilu, to je prostě potrestání Maďarska a Slovenska za to, že neposlouchají. Přesně tak. Máme tady hovor, pane doktore, vememe telefonát. Slyšíme se Svobodné rádio, halo. Halo, dobrý večer, Pepa ze severu. Pepo, prosím tě, jenom rychle a věcně si tě můžu poprosit. Tak, povídej. Děkuju. Zdravíme tě. Tak v první řadě posílám veškerou energii Vladimírovi. Děkujeme. Já bych klidně za ně položil ten svůj zbytek života, aby nám mohl se vrátit. Tak mě zasáhl Vladimír, moje srdce, ale chci se zeptat na tohle. Na tu otázku právě Češi a je to otázka pro Čechy. Jako neřešte Češi to, co se stane, když vystoupíme z Evropské unie, ale už konečně řešte to, co se stane, když v ní zůstaneme. Mm-hmm. A děkuju moc. My taky děkujeme, Pepičku. Hezký večer a zdravím taky pana doktora a držím palce do voleb. Já moc děkuji, moc si toho vážím, jenom bych chtěl doplnit jednu věc a já s vám naprosto rozumím, jo? Úplně přesně je tahle věta jako z mý duše, že vlastně to setrvání v Evropské unii dlouhodobě by nám přineslo prostě faktickou jaksi úplně ztrátu naší suverenity. Mm-hmm. My jsme se opravdu stali nějakou 17. spolkovou zemí a byl by z nás prostě takový ten přívěšek, ten ocásek, který by plnil to, co oni chtějí. Ale já zase si dovolím jedno přirovnání. Ta Evropská unie je teď vlak, který jede rychlostí 200 km hodině. A my z něj nemůžeme vyskočit, protože bychom se zabili. My musíme začít brzdit a až dobrzdíme, vystoupíme, tak pojďme klidně pěšky zpátky. To mě nevadí, že půjdeme pomaleji a že prostě to bude chvíli trvat, ale nemůžeme vyskočit, protože to by nás opravdu jaksi totálním způsobem zničilo. Takže to, co dělá Viktor Orbán, je, že on teď brzdí. Jo? On neříká, já budu vyskakovat, on jenom nenápadně tahá za brzdu, aby prostě ten vlak pomalu zpomaloval a on z něj mohl vystoupit. A to, že prostě mě nevadí jít třeba i pomaleji, ale suverénně, to je podle mého názoru, nebo aspoň pro mě, je to obrovská lekce z vývoje po listopadu 89. My v podstatě dneska já tvrdím, při tom všem, co jednak už jsem to prožil, ale jednak jsem o tom hodně četl a hodně nastudoval, my jsme v podstatě za příslib rychlého zbohatnutí prodali klíčové hodnoty tohoto státu. Určitě. My jsme všichni chtěli, nebo tehdy všichni chtěli mít rychle toho Bauráka, ten Mercedes a rychle zbohatnout, rychle mít peníze. A my namísto toho, aby jsme šli pomaleji, ale svojí vlastní cestou, tak jsme se prodali. A to je obrovská chyba, za kterou platíme dodnes. Ten vývoj vlastně, proto dneska pořád jsme daleko v životní úrovni za tou západní Evropou,
protože my jsme se jim prodali, my jsme vlastně všechno, co tady mělo hodnotu, tak jsme za levné peníze prodali, abychom si tady rychle nakoupili ty Mercedesy a ty bauráky. A to je strašidelná chyba, kterou jsme udělali po tom roce 89 a já ji nechci zopakovat. My jsme teď v situaci, kdy se znovu rozhodujeme, máme po 30 letech, po 40 už téměř letech, nebo 35 letech máme možnost se znovu rozhodnout, znovu jsme na té křižovatce a máme znovu možnost se rozhodnout, jestli půjdeme cestou, že si tady vezmeme euro a že si tady natáhneme ten Digital Services Act, což je totální cenzura, že tady bude LGBTQ, indoktrinace pro naše děti, že tady bude migrace, že nám to tady zaplaví migranti úplně stejně, jako to zaplavili v Anglii a v Německu. A nebo jestli půjdeme cestou, která bude trošku víc ekonomicky bolet, ale bude to naše cesta, naše suverénní cesta. A já říkám, že jsem zcela jednoznačně pro tu variantu B. Byť to bude ekonomicky trochu bolet, každý takovýhle zásadní otřes bolí ekonomicky, tak z dlouhodobého pohledu je to lepší varianta, než ta pohodlnější. Ty pohodlnější cesty vedou vždycky do pekla. Abych to úplně uzavřel ten kruh, kdybychom po tom roce 89 nerozprodali všechno, co jsme tady měli a šli tou pomalejší cestou, tak jsme sice neměli tak rychle ty Mercedesy a bavoráky, ale dnes v roce 2024 už bychom byli na úrovni západu a možná ještě dál. Asi jsme byli málo patrioti. Tak, já bych ještě se tady zeptal na jednu docela věc, která... pardon, jenom to mě jenom připomnělo jednu krásnou vždycky přirovnání, které já říkám, abychom si to vždycky uvědomili. To je takové to, co jsme se bavili těch Češí, že ano. Kdybyste dneska přišli za Srby a nabídli jim bilion euro za to, aby se vzdali Kosova, které už ani neovládají, tak by vás okamžitě vyhnali holí. Kdybyste přišli sem k nám a dali bilion euro za to, ať vrátíme Těšínsko Polákům, tak jim ho velmi rádi odevzdáme a řekneme, že když nám přihodíte ještě bilion, tak přihodíme i Ostravu. Prostě my se musíme znova naučit ten patriotismus, který je tady vymycován programově. Právě to je to posmívání se vlastencům a vlastenci a vy hlupáci bez zubí a tak dále a tak dále. Prostě to vlastenectví je tady naschvál marginalizováno a vlastně je tomu dáván pejorativní význam, že vlastně každý vlastenec je hlupák a xenofob a rasista a já nevím, co ještě. A bohužel ten patriotismus je u nás na velmi nízké úrovni. Pokud to srovnám s Maďarskem, se Slovenskem, se Srbskem, to už vůbec nejde srovnat, tak prostě u nás ten patriotismus strašidelným způsobem utrpěl a já bych chtěl, aby si ho lidé zase znovu osvojili a budu prostě proto dělat vlastně. Tak já bych tady aby byli hrdý na tady tu zem a sami na sebe, ale bohužel já vám dám takový příklad jeden taky, který je něco podobného. Všichni víme, že dotace, že je to zlo, že to způsobuje korupci a prostě, že to ohýbá ekonomiku a vůbec člověka to ohýbá. Ale jakmile každý dokáže druhého kritizovat, ale když dojde na to lámání chleba a vy přijdete k situaci, kdy vám dotace je nabídnutá, tak ji neodmítnete. A to je taky, víte co, to je o těch penězích, jo? O tom pokřivení. Prostě... Já tomu rozumím, ale vždycky je potřeba si uvědomit, že my nežijeme v izolovaném světě. A že třeba naši zemědělci, oni by vám stokrát řekli, my žádný dotace nechceme. Ale za podmínek, že nebude dostávat v Evropě nikdo další. Ano, o tom mluvím. Prostě vy nemáte šanci konkurovat, když Francouzi budou dostávat, Němci, Poláci budou dostávat Španělové obrovské dotace a vy nebudete dostávat nic, tak oni jako, teď to řeknu ošklivě, oni prostě pochcípají ty zemědělce. To znamená, jim nic jiného nezbývá. Oni jsou dohnáni k tomu ty dotace brát a to je právě to skorumpování, které tady ta Evropská unie provedla, že oni vlastně dneska přes ty dotace si kupují úplně všechny. A já jsem dělal teď rozhovor, ještě není venku, protože k tomu děláme titulky s bývalým europoslancem z Holandska Robem Rossem. A on říká prostě, ona přes ty dotace, přes ty peníze ty státy vydírá. Říká, proč Georgia Meloni nedělá to, co slíbila před volbama? No protože ji Evropská unie reálně vydírá. Oni řeknou, pokud budeš ty realizovat to, co jsi řekla, to, co jsi slíbila, tak my ti zastavíme dotace a Itálie umře. Jo? To, jakým způsobem vydírají Orbána, to je už úplně za hranou všeho. A oni vlastně si vytvořili takový ten systém, že nám jako dali to krmítko. My jsme se k tomu krmítku naučili chodit
A teď prostě v momentě, kdy neposloucháme, tak oni řeknou, a my vám tam nenasypeme. Jo. Mm-hmm. A bohužel, protože sypají všem ostatním, tak nás by to definitivně poškodilo. To znamená, jestliže zrušit dotace, tak buď to v celém regionu, anebo pak je to opravdu o to, že si začít budovat svůj vlastní subregion té střední Evropy, což je moje ideální vize pro Českou republiku. A v tu chvíli, podle mého názoru, už to jako lze dělat na bezdotačním principu. Tak já jsem se chtěl zeptat na docela zásadní otázku, která samozřejmě souvisí s tímhletím, ale se vším, to já tady musím se zeptat, protože nikdo se ještě moc neptal. Jak se díváte na to, že vlastně lidem byly vlastně Fialovou vládou ukradeny valorizace důchodu a tohleto, a jak by když by tohleto mohlo ovlivnit, dejme tomu, po příštích parlamentních volbách, jak by k tomuhle přistoupilo, jestli by teda ty valorizace, které teda byly ze zákona, jestli by teda se snažili o to, aby teda těm lidem byly vráceny, protože tady co se... Co bylo ukradeno, musí být ano, vráceno. Ano, tady... Tak já začnu trošku z jiné strany aktuálně. Dnes Petr Fiala jednal s odbory ohledně navýšení platů státních zaměstnanců. Ano. Byl tam požadavek jako 10% a tak dále. Petr Fiala přišel po tom jednání a řekl lakonicky, prostě na to nemáme peníze. Ano. Ano. A já říkám, že je trošku jaksi pro mě s podivem, že tady jsou peníze na munici pro Ukrajinu, ano, že tady jsou peníze na dávky pro ukrajinské migranty, že tady jsou peníze na podporu LGBTQ festivalů, že tady jsou miliardy na podporu politických neziskovek, že tady jsou miliardy na migraci, na Green Deal, ale jediný, na co nejsou peníze, prosím vás pěkně, na to ta vláda nemá, jsou důchody a platy našich občanů. Tady vidíte, že prostě ty naši lidi jsou pro tu vládu absolutně na posledním místě toho zájmu. Absolutně. A nedivme se, protože oni na nich nejsou závislí. Oni jsou závislí na těch neziskovkách a na těch médiích. Ty je dostali do té Strakovy akademie. Ne lidi. Lidi prostě, kteří vědí, o co jde, tak ty by je v životě nevolili. Ale ta zmanipulovaná masa právě těmito médií a politickými neziskovkami, no tak ti je tam dostali. A proto jim oni slouží, logicky. Oni slouží tomu, kdo je do té Strakovy akademie dostal. Takže za nás, aby byl naprosto konkrétní. Samozřejmě vrácení valorizace důchodců v plné výši. V plné výši. Samozřejmě navýšení platů pro státní zaměstnance. A kde na to vezmeme? Nebudeme kupovat F-35, žádných 150 miliard pro Lockheed Martin do Ameriky. Seškrtáme zásadním způsobem výdaje na obranu, na zbrojení, protože tam je neuvěřitelná korupce, kdy se kupují všechny možné nesmysly a hračky pro paní Černochovou, které jsou úplně zbytečné a k ničemu. Zásadní samozřejmě nula peněz pro politické neziskovky. Ušetření, to je ušetření 15 miliard. Aby byl konkrétní. Pokud škrtnete 40 miliard navýšení rozpočtu pro rezort obrany a ještě dalších 20 miliard, které tam jsou zbytečným způsobem utráceny, máte úsporu 60 miliard. 15 miliard jsou náklady na politické neziskovky, to máte 75 miliard. Chceme zavést 1% daň z obratu aktiv na banky a největší zahraniční korporace, 72 miliard korun. A tohle, když už napočítáte, tak se dostanete na naprosto neuvěřitelné částky. To, co by české ekonomice rovněž pomohlo, je to, že vlastně státní zakázky by měly být přidělovány výhradně českým firmám. Proč má IT zakázku dostat IBM? To IBM si ty peníze vezme a už je sem nikdy nevrátí. Když to dostane česká IT firma, tak oni zaplatí daně, sociální, zdravotní, vytvoří pracovní místa a půlka toho, co ty firmě dáte, se vám vrátí zpátky do toho rozpočtu. Když to dáte zahraniční firmě, už to nikdy neuvidíte, ty peníze. To znamená, jenom když teď sečtete to, co jsem říkal, a pardon, ještě jsem zapomněl digitální daň na Facebook, Twitter, Google a další společnosti, které tady podnikají a neplatí tady žádné daně, tak když to spočítáte, to je 5 miliard korun, máme spočítáno, tak je to 60 miliard obrana, 15 miliard politické neziskovky, 75 miliard, 72 miliard sektorová daň na banky. Na banky, ano. To máte 147 miliard a 5 miliard digitální daň a máte 150 miliard korun. 150 miliard korun. Pak mi věřte, že na ty důchody a na ty platy bude. To je jenom o to, jaké jsou priority. Pro nás jsou priority investice do občanů České republiky, do vzdělání, do zdravotnictví a ne do železa, do munice na Ukrajinu. Nic takového. Prostě tady se musí vrátit jeden princip, zásadní princip, že
Králem téhle země je občan České republiky. Ten musí být na prvním místě. Ne ukrajinští migranti, ne Green Deal, ne manželství pro všechny. Občan téhle země. Já chci, aby se těm lidem žilo líp a aby se jim vrátilo něco, co mě hrozně chybí v posledních letech, a to je optimismus. Voda. Ti lidé jsou smutní, nešťastní, bojí se budoucnosti, právem se bojí budoucnosti a vlastně jsou neuvěřitelně pesimističtí. A já bych jim chtěl vrátit nadšení a radost ze života. To je prostě strašně důležitá věc, bez toho se nedá žít. Máte naprostou pravdu, já jsem tady měla návštěvu z Itálie a také mi říkali, tady jsou ty lidi tak strašně smutný, takový, to vůbec u nás není, a byli velice překvapený, že vlastně tady je i ten pesimismus, by se dal krájet ve vzduchu. Já jenom poslední větu k tomu doporučuji, jenom si dojet do Budapešti. Projděte se tam přes Budapešť, uvidíte ty lidi, daleko víc se usmívají, jsou daleko víc v pohodě, prostě dívají se na tu budoucnost mnohem optimističtěji. Takže my skutečně to není o to nezodpovědné politice, že oni nás vždycky nazývají populisty a já nevím co. My máme to do koruny spočítané. My přesně víme, kde ušetřit, my přesně víme, jak navýšit příjmy státního rozpočtu a přesně víme, co jsou naše priority. Prostě stát, který škrtá nejvíc ve školství, ve vzdělání a navyšuje nejvíc peněz do obrany, je stát, který rezignuje na svou budoucnost. To určitě. Fakt, já jsem se chtěl zeptat ještě na jednu věc. Samozřejmě tyhle ty nálady taky šíří ty média, že jo, Seznam zprávy a tak dále. Já si myslím, že by měla být nějaká veřejná diskuze, jak tyhle ty média prostě regulovat, protože ty prosazují ty nejhorší agendy, že jo. Spousta politiků i z pětikoalice přiznává, že se podívá na Seznam zprávy a řekne, no to je dobrý nápad, to bychom měli začít probírat. Ano, politici jo. Se řídí vlastně tím, co si přečtou v Seznamu. Tak co teda udělat s těma hydrama mediálníma? Oni v podstatě reagují na to, co je vlastně jako v současné době in, na tu poptávku těch médií. Ale podívejte se třeba, víte, ten problém, bohužel, já budu upřímný, doufám, že mě to posluchači odpustí. Ten problém je prostě v nás, jakoby v lidech téhle země, že my jim dovolíme úplně všechno. To je ten největší problém. Oni prostě s námi tady vydrbávají, oni si z nás dělají dobrý den, smějí se nám do obliče. Ivan Bartoš prostě udělá škodu za stovky milionů, za miliardy, naprosto spackanou digitalizací digitalizace stavebního řízení. No a on si jde zahrát jako DJ na nějakou party a Petr Fiala řekne, že nemá cenu ho odvolávat. No, pro boha, za co jiného už bych měl odvolat ministra, než za takhle spackaný projekt, který nás všechny bude stát prostě miliardy korun. To máte pravdu. Teď si vemte, z hlediska třeba teď krásný příklad. Oni přišli a řekli, že korespondenční volbu zavádějí proto, aby posílili demokracii. No, to je výsměch nám všem do obliče, protože oni to zavádějí jenom proto, aby si vytvořili prostor pro to, aby se udrželi ukorit za každou cenu. No jasně, to je ta lež. Chtějí posílit demokracii, tak já vám teď tady řeknu věc, kterou jsem možná ještě veřejně neřekl a je pro mě naprosto zásadní. Pokud by chtěli posílit demokracii, tak by měli zcela jednoznačně namísto korespondenční volby konečně přijmout zákon o všeobecném referendu. Ano. A já vám řeknu přesně, jak by mělo fungovat. Ono to referendum je poměrně drahá věc. Jedno referendum samostatné je zhruba přes 2 miliardy korun. Nicméně já mám takový návrh, že by každé parlamentní volby měly být spojeny s referendem, čímž bychom ušetřili, kdyby to bylo v jednom, s referendem o zásadních otázkách budoucnosti České republiky, a ta vláda, která by vzešla z těch voleb, by byla tím referendem vázána. Ano, ano. To znamená, oni dneska nám něco slibují, ale druhý den se můžou chovat úplně jinak. A teď si představme, že by byly volby a současně byste tam šli hodit, dejme tomu nás, třeba pro, do té volební urny, a do toho byste hodili referendum, kde by se rozhodovalo o přijetí či nepřijetí eura, o přijetí nebo nepřijetí migračního paktu a o vzdání se práva veta v rámci Evropské unie. A pokud by ty lidi zvolili nás do vlády a zároveň v referendu řekli, nechceme euro, nechceme vzdání se práva veta a nechceme migraci, tak my bychom byli vázáni tím referendem a nemohli bychom už vlastně jednat v jeho rozporu. To znamená, ty naše sliby byly potvrzeny tím referendem a my bychom
byli zcela jednoznačně limitováni tím názorem těch občanů a museli bychom jednat v jejich zájmu. Takže to je podle mého názoru, jak si, to je demokracie. Ano, to je demokracie. Přímá demokracie. Když jsem mluvil s Robem Rossem, právě s tím holandským europoslancem, tak on říkal, já nechci být politikem, který diktuje. Já chci být prodlouženou rukou toho, co chtějí občané mé země. A to je přesně vystižení principu demokracie. Protože oni nám dneska tady prosazují něco, co většina občanů nechce. Většina občanů nechce euro. Většina občanů nechce migraci, většina občanů nechce Green Deal, nechce se zbavit práva veta. A oni nám za každou cenu vysvětlují, že je to pro nás dobře. Ale oni tady nejsou proto, aby nám vysvětlovali, že je to pro nás dobře. Oni jsou tady proto, aby realizovali to, co chce většina občanů v téhle zemi. A já se toho referenda vůbec nebojím. A naopak si myslím, že je naprosto správné a že by prostě mělo nastavit mantinely té vládě, aby vláda v podstatě byla zavázána se řídit tím referendem těch občanů. Podle mě to je největší prvek posílení demokracie, který bychom mohli tady zavést. No však je to také služba lidem, služba přesně voličům, tak? Že to není žádná nějaká, já mám teď takovéhle postavení a můžu si co chci, ne, to de facto poslanec by měl sloužit. No, taky... prostě kdyby, představte si, kdyby v tom roce 2021, když se teda zvolila tahle ta Fialova vláda, tak by tam současně bylo referendum a lidé by řekli, jsme proti euru, jsme proti přijetí eura, jsme proti přijetí migračního paktu a jsme proti zrušení práva veta. No tak dneska by Fiala nemohl říkat, že vlastně už jako ten migrační pakt je pro nás fajn a že je pro nás dobře. Nemohl. Prostě byl by tím vázán a nemohl by si dovolit to, co si může dovolit teď. Takže podle mého názoru vlastně to přijetí zákona o všeobecném referendu a spojení těch klíčových, jaksi voleb do parlamentu s klíčovými otázkami, s referendem o klíčových otázkách budoucnosti České republiky by bylo zásadním posílením prvku demokracie v naší zemi. Když se podíváte teď na statistiky, která strana, jaké má preference, tak jen si položme otázku, jaký mandát vlastně má tady ta vláda. Mandát straniček, které by se nedostaly do parlamentu, to je paradox toho. To je, já zaprvé tedy na ty průzkumy příliš nevěřím, protože oni jsou sebenaplňujícím se proroctvím. Já vždycky říkám takovou jednu hezký příklad, kdyby zítra největší agentury tady Kantar, Median a STEM řekli, že pro má 30%, tak my dostaneme 30%. Protože spoustu lidí by si řeklo, ježiš, kdo to je, aha, a co oni chtějí, tohleto, no to se mi líbí, to je fajn. A oni mají 30%, jo? No tak to jim tu dohodit. Jasně. Takhle ty průzkumy fungují. To je prostě neuvěřitelná záležitost. Tak, a se to také musí zaplatit, že samozřejmě někdo zaplatí. No, já si myslím, že průzkumy veřejného mínění jsou nejúčinnější zbraní, jak manipulovat veřejné mínění a jak manipulovat volby. Tak. Nicméně to, že ten mandát současné vlády je naprosto nicotný, to je bez jakékoliv diskuze. Ano. A kdyby ta vláda měla poslední špetku morálky a slušnosti, tak podala demisi už před... Jasně. A to nemá... Pane doktore, my tady máme SMS-ku. Tak, dobrý večer. Já to tady přečtu. Dobrý večer všem. Pan Kobza říká, že když odejdeme z EU, tak nám slibují pot a krev, ale budeme svobodní, radši schudneme, než být v EU. Ludmila Hucová. Já bych jenom, jestli můžu, samozřejmě, že by bylo dobré vystoupit, ale k tomu musí být taky politická vůle a já mám obavu, že kdyby bylo referendum teďka, tak spousta sluníčkářů bude volit samozřejmě zmasírovaných pro Evropskou unii, že jo? Takže jasně. Takhle. Víte, to je zaprvé, jo? Tady je potřeba vždycky říct, ono to téma toho vystoupení z Evropské unie je velmi u nás silné. A paradoxně je, že třeba v Maďarsku ne, jo? Protože prostě oni vědí, že ten Orbán je před tím vlivem Evropské unie ochrání. A my tady, protože vlastně žijeme v realitě toho, že Evropská unie nám diktuje způsob našeho života, tak ty lidé si vůbec nedovedou představit, že může existovat politik, který prostě přijede do toho Bruselu a řekne prostě ne. Trhněte si nohou. Jo? Ani náhodou Česká republika už s váma tuhle hru nehraje. Přicházíme do BRICS. Jo, to znamená, to je věc, která... Ty lidi si to ani nedokážou představit. Prostě tady se vlády x let vymlouvají na to, že se to rozhodlo v Bruselu, tak oni to musí taky. No nemusí. Co ta Evropská unie? Pošle sem tanky? Nebo jako prostě ten Orbán realizuje tu politiku vlastní
suverénní vize, kterou jde a tomu Bruselu prostě ukazuje zdvižený prostředníček, kudy chodí. Ano. Takže to je první věc. Druhá věc je, že v rámci jaksi vystoupení z té Evropské unie je potřeba znovu zdůraznit to, co říkám, že na to je potřeba se prostě připravit. To nejde udělat jaksi ze dne na den. A třetí věc je právě to referendum, a vy jste to přesně zmínili. Dovedete si představit, co by rozpoutala Česká televize Seznam i dnes, kdybychom řekli, že za rok bude referendum o vystoupení z Evropské unie? To by byla apokalyptická vize, kdy oni by prostě přišli s tím, že by říkali, všichni schudnete, přijdete o majetky, bude tady inflace jak ve Venezuele, nebudete mít vůbec nic, nebudete mít co jíst, bude tady hladomor, a ti lidi by v tom strachu hlasovali pro setrvání v Evropské unii, což by znamenalo to, že máme na příštích 10 let vymalováno a nikdo se s náma o tom nebude bavit. To znamená, proto ten Orbán to dělá tak, jak to dělá. Věřte mi, já jsem měl možnost mluvit s Péterem Szijjártym, to je maďarský ministr zahraničí, neskutečně chytrý člověk. Mm-hmm. Měl jsem možnost mluvit s Robertem Ficem, krátce jsem se pozdravil i s Orbánem. Ty chlapi vědí, co dělají. Oni u toho kormidla jsou. Oni vědí, jak je těžké tím kormidlem otočit. My si tady jako říkáme, že je to strašná sranda, ale není. Nevymýšlejme kolo, když tady máme člověka, který nám razí a ukazuje cestu. Mm, mm. Ten Orbán není tak hloupý, aby chodil po celé Evropě a říkal, my odejdeme, my se chystáme na odchod. Protože by mu odešli investoři, ta Evropská unie by ho začala ničit ekonomicky, zaútočila by mu na forint, což už se připravovalo, a v podstatě ona by to Maďarsko zlikvidovala ekonomicky. Hmm. A proto on vlastně říká, ne, my zůstáváme, ale souběžně dělá kroky, kterými se připravuje na to, že to Maďarsko v té Evropské unii nebude. Hmm. Tak buďme chytří, neříkejme nepříteli dopředu, co chceme udělat. Neodkryjujeme karty. Podívejte se, ono je to stejné, jako když Petr Fiala teď řekl, že bude nakupovat munici na Ukrajinu a jediné, co tím dosáhl, bylo to, že cena té munice se strojnásobila a většinu té munice koupilo Rusko. Protože Fiala dopředu řekl, že to nekoupit. Kdyby to neřekl, tak byl schopen to koupit, ale takhle, jak to vlastně dopředu on řekl, co chce udělat, odkryl ty karty a ten protivník toho využil. My, když budeme všude chodit, hlásat, jdeme pryč z Evropské unie, tak si tím jenom přiděláváme starosti. Hmm. Proto ten Orbán to dělá. Věřte mi, že to je jeden z nejchytřejších lidí, kterýho jsem kdy měl možnost potkat. Má obrovsky zvládnutou prostě technologii řízení toho státu. Tak tady nevymýšlejme něco, co on dělá naprosto dokonale, a pojďme se jim inspirovat. To přece není ostuda inspirovat se někým, kdo to dělá. To určitě není, ale já bych řekla, že maďarský národ je trošku jiného ražení a tady u nás jsou lidé velmi malověrní, takže oni tam jde o to, aby to pochopili. Jo, že... Částečně máte určitě pravdu, ale řeknu k tomu jedno velké nicméně. A to nicméně to, co tomu Orbánovi strašně vyčítají, strašně moc, a proto ho nesnáší. Protože on si dokázal včas pokrýt ty klíčové body komunikace. Mm-hmm. Masmédia, politické neziskovky, vzdělávací systém. On je tam nepustil. On tam toho Soroše prostě nepustil. A to, že my jsme dneska tam, kde jsme, je výsledkem toho, že zatímco v Maďarsku v podstatě média, justiční systém, školství není ovládáno politickými neziskovkami a různými těmito mocenskými skupinkami, tak u nás ano. A proto ti lidé jsou potom manipulováni do těchto názorů, které jsou. Takže ano, máte pravdu, Maďaři v tuhle chvíli uvažují jinak, ale je to dáno tím, že oni mají úplně jiné prostředí, ve kterém jsou vychovávání, vzdělávání, informováni, než máme my. To je ten zásadní problém. Tak. A Orbán si tyhle klíčové uzly dokázal velmi rychle pokrýt, proto mu říkají, že je nedemokratický a že tam dosazuje svoje lidi. Ano. Ne, on jenom tam nepustil ty Sorošovy neziskovky, které oni k nám sem naimplementovali. Já jsem se chtěl zeptat ještě na jednu věc, já mám trošku sci-fi dopředu. Dejme tomu, že by po parlamentních volbách, já nevím, strana pro třeba v koalici s SPD, že by to byla jazyčkem na vahách, protože jasný, že Andrej Babiš a ANO bude mít prostě velké procenta. Co byste vy, proti čemu byste byli, v jakých okruzích, kdybyste měli možnost vlastně ovlivnit směrování té vlády případně, že teda podpoříte, co byste určitě nepodpořili ze strany, já nevím, ANO, kdyby prostě chtěl Andrej Babiš
prosadit? No, ono samozřejmě vždycky záleží na tom vyjednávání a to jsou fakt jako tvrdý jednání, ale já mám tu výhodu, že jak dělám právníka 20 let, tak už jsem jich absolvoval tisíce a řekl bych, že se tím živím, tím vyjednáváním. Jasně, takže, ano. Takže jako, je to o komunikaci. Jinak, ale já budu zase upřímný, protože mám rád, když se s lidmi hovoří na rovinu. My bychom, nebo já za sebe, abych nemluvil za třeba kolegy z SPD, já za sebe bych preferoval to, aby tady nevládla pětikoalice a byl bych ochoten jít do vlády s Andrejem Babišem, pokud by to prostě znamenalo to, že tady nebude pětikoalice u moci. Ale muselo by to být za současného respektování určitých programových priorit, které jsou pro mě nepřekonatelné a nepřekročitelné. Jasně. A to je válka na Ukrajině, prostě nemůžeme dál financovat posílání zbraní na Ukrajinu a v podstatě jenom prodlužovat ten krvavý konflikt. Mm-hmm. Nemůžeme. Nešel bych do vlády, kde by někdo řekl, budeme dál to financovat. Ano. Nemůžeme si dovolit migrační pakt. Ano. Absolutně. To je zkáza České republiky. Pokud prostě si sem necháme vozit 30 tisíc migrantů ročně, je to zkáza České republiky. To znamená, to by bylo alfa a omega a nešel bych do vlády, která by řekla, my ten migrační pakt budeme respektovat. A samozřejmě zásadní věc je nepřijetí eura, to je bez diskuze, a klíčová pro mě je prostě odmítnutí Green Dealu. Mm-hmm. Green Deal jsou pouta na rukách naší ekonomiky. Ano, určitě. Oni nás svazují, oni nás ničí a oni nám je vždycky o trošku povolí, o 2 cm a my říkáme, je už super, už můžeme těma rukama hýbat víc. Já chci ty pouta zahodit pryč, aby česká ekonomika zase znovu se nadechla a naplnila svůj potenciál. Ten Green Deal je nejzásadnější brzdou rozvoje naší ekonomiky. Určitě. Protože zdražuje elektřinu, zdražuje plyn, zdražuje pohonné hmoty, zdražuje jídlo a tím pádem zdražuje všechno ostatní. Mm-hmm. Nehledě na to, že je antivědecký, že to nesmysl. Že tahle velká zelená lež není vůbec o ochraně životního prostředí, ale o transformaci peněz obyčejných lidí na účty obrovských korporátů, kteří z toho profitují, tak prostě se nemůžeme hnout kupředu. A pro mě ten Green Deal je věc, kterou budu tvrdě bojovat za každou cenu a chci ji prostě odmítnout, chci odejít z lipské burzy, zákon o cenách na elektřinu, v ten den máte elektřinu za čtvrtinu současné ceny. V ten den. Protože výrobní cena elektřiny stále je kolem 50 halířů. To, proč ji platíme desetinásobně výš, to jsou emisní povolenky, poplatky za obnovitelné zdroje a nákup na lipské burze. Jakmile odejdete z lipské burzy a odmítnete Green Deal, tak zítra stojí elektřina 2 koruny. Dobře. Zítra. Pane doktore, my jsme se dostali do konce našeho pořadu. Povídání s vámi bylo tak super. Já doufám, že budeme pokračovat a volby se blíží a tak dále. Musíme probrat ještě tu novelu zákona o volbách, která byla schválena, vlastně to korespondenční hlasování. Tohle všechno musíme probrat a určitě uděláme další pořad. Hrozně rádi si s vámi popovídáme. Já doufám, vážení posluchači, že jste byli spokojení, že pan doktor vám odpověděl i na otázky, které si sami kladete. Takže doufám, že se, pane doktore, uslyšíme zase brzy, asi takhle. A na závěr tady mám jednu takovou perličku. Pavel Durov byl nominován na Nobelovu cenu míru. S oficiálním návrhem se obrátil na výbor Konstantin Klimenko, rektor Euroasijské mezinárodní univerzity. Tak uvidíme. Něco mi říká, že to nevíde a že dostane někdo jako Zelenský nebo Ursula von der Leyen. No, musel by být asi Obama, pak by ji dostal. Takže, pane doktore, děkujeme moc krát, jste skvělý a já doufám, že všechny body, které jsou takové možné průniky tam, že vám všechno vyjde a že ta koalice, protože to bude průběžský kámen opravdu i pro další volby a já vám moc přeju, aby vám to vyšlo, protože já si myslím, že právě na tom spojení se nedá prodělat. Takže to je ode mě na závěr. No, já jsem byl rád, že jsem vám položil taky od dotazy, které třeba jste jako tak často neslyšel, protože lidi se na to ptá, že jo, jak to určitě, providí tohleto. Určitě.
Takže... Já si myslím, že prostě ten základ je, abychom zahrabali příkopy mezi politiky a lidmi. Lidi prostě nevěří politikům, mají je za lumpy velmi oprávněně a prostě tady musí přijít někdo, kdo se s nimi bude bavit na rovinu, férově, čestně. Ano. I třeba jim řekne to, co nechtějí slyšet, ale prostě férově a čestně. Jasně, obnovení důvěry. Prostě to obnovení důvěry je naprosto klíčová věc a já bych chtěl moc poděkovat za pozvání, chtěl bych vzkázat všem posluchačům, aby měli hezký večer. A to, co jsem tady už trošku nakousl, tak bych chtěl ještě jednou na závěr říct, nenechme si sebrat radost ze života, nenechme si sebrat úsměv, optimismus, protože jakmile nás oni dostanou do deprese, do naštvání, do negativního vnímání světa, tak už v podstatě vyhráli. Takže pořád úsměv na tváři, optimismus a prostě důvěra v to, že to zvládneme, protože my to zvládneme nakonec. A děkujeme za vaši energii, protože lidé ji potřebují. Takže děkuju. Vážení milí posluchači, my vám přejeme příjemnou dobrou noc, mějte se moc fajn a zase se uslyšíme někdy brzy, co nejdřív, mějte se fajn, pane doktore, naslyšenou. Vám také, mějte se moc dobře, ano, a naslyšenou. Naslyšenou.